Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám, kteří jste dorazili tady do divadla Kampa. I vám všem, kteří sledujete ty přístroje příslušné. A samozřejmě, jak vždycky říkám, i vám, kteří tady sedíte a pak se díváte na ty přístroje, třeba na záznam, tak vás taky zdravím. A zdravím i sebe, když bych se na to koukal. Tak to je právě ta výhoda dnešní doby, že i sám se sebou člověk takhle může pohovořit. Dneska tady máme takovou Dušika, která vznikla na popud Janka Sedláře, byla zařazena dodatečně tedy do programu, proto se koná odpoledne, či večer už nebylo volno. A je to taková dušika, která se právě týká jarního období. Je tady takový projekt, který teď můžeme začít realizovat. Tak jsme si říkali, že nebudeme otálet, takže se tady dneska sejdeme. Hosté jsou Petr, Janek, Lucka, Šárka, nebo Lucie, já nevím, jestli Lucka. Lucie. Lucie, Šárie. Takže to jsou dnešní hosté. Některé můžete znát z té dušeka, kterou jsme dělali na téma Žít lehce, kde Šárka tady byla, Janek tady byl. Já taky. Ty jsi tu byla. A Joška. Omlouvám se. A Joška tady byla ještě. Za svou krátkou paměť. A ještě byl tu muž vousatý. Joška. Jo, to byl Joška. Jo. Já si pamatuju spíš ty rysy než jména. A tady jenom, abyste viděli, jsem dneska dostal od Janka poutnickou hůl, kterou dělal jeho tatínek s takovým... Je to přímo nějaké božstvo? Nebo je to... Je to prostě valach se sekírkou v ruce. Valach se sekírkou v ruce. A je to z jednoho kusu, víš, že ten kořen tak jako rostl a... Není to nalepované. Ano, je to tím zdravým dřevmuže, pokud by se náhodou koukal, kamarád dřevmuž, který právě dělá různé poutnické hole, dělá objekty ze dřeva, tak mi to připomnělo. Tak jsem takhle hůlku si sem vzal, kdybych prostě chtěl udeřit nebo nějakým způsobem dát důraz svým slovům. Protože opravdu, jak vám to má člověk říkat? Pořád do vás mluvíme jako do dubu a pořád nic. Tak, samozřejmě, kdybyste měli nějaké otázky, kdyby vás klíčily dotazy, tak je buď to volejte na nás, nebo přijďte sem položit otázku. Kdyby někdo z dětí se sem chtěl vydat, prohlédnout si nás nebo ochutnat tady dobroty, tak jste vítáni i tady na pódiu. Nože, předávám slovo asi Jankovi v tu chvíli, nebo Petr má nějaký to zahájení. Jak to máte připraveno? My nevíme. Jo, aha. My jako, protože víme, že sedíme s tebou, tak něco si připravovat vlastně je úplně, může všechno být jinak. Začněme od toho projektu. Tak, začneme od projektu. Já možná navážu na to, co říkáš ty, kdyby třeba tohle viděl někdo úplně poprvé. Mm-hmm. Tak to uvedu z historie, jak to vzniklo, že jsme úplně prapůvodně takhle s rodinou, s Luckou, s dvěma dětma malýma naskákali do karavanu před x lety. Mm-hmm. Já nevím, kolik to je, 3 roky asi? Tak nějak. Děti 4, už jsou o dost větší. 4, no asi. A hledali jsme prostor pro život a rok jsme takhle jezdili v tom karavanu a hledali ty lidi, natáčeli příběhy. Až jsme se zabydleli v Beskydech, kde jsme našli ten pozemek. A teďka už tam rok jsme na tom pozemku a začali jsme tam tvořit, protože to bylo součástí toho plánu. A stále bydlíte v tom obytném autě tam? Nebo? Víš co? Trochu jsme ho zvětšili. Z koleček jsme šli na kolečka, protože máme takový tiny home, takový menší domeček. A kolem toho začínáme pěstovat nějaké věci. A kvůli tomu jsme i teď tady. Protože zrovna tento rok jsme se rozhodli, že to pojmeme tak, jednak myslím, že my se učíme, protože jsem v těch příbězích, které natáčím, narazil i na Petra. Tak a proto to jsem ještě chtěl říct pro ty, kdo to vidí poprvé. Janek se dlouhodobě věnuje jako filmař tomu tématu, vytvořil dokumenty pod takovým souhrnným názvem Žít lehce, které je možno si dohledat, najít pod tím názvem Žít lehce, se to najde, že jo? A právě to bylo jeden z předmětů tady té Duše K, že jsme se koukali na ukázky z těch dokumentů, byli tady někteří hosté přímo z těch filmů, takže on se dlouhodobě věnuje dokumentování, zaznamenávání rozmanitých osudů lidí, kteří se rozhodli vzít život, jak si i třeba z toho hlediska stravy, potravy, potravin do svých vlastních rukou. A
to téma neustále kultivuje, pořád to nepustilo. A teď právě mají, kromě toho, že teda mapují to, co se děje a to, co bylo, tak teď přicházejí s takovým nápadem, co by mohlo být pro nás, pro všechny. Takže ještě i ty filmy, z těch můžete pak pochopit lépe, o co se jedná, co to je. Tady, co je to tady za lidi vlastně? Co to tady je, že? A tam v jednom teda z těch filmů si potkal Petra? Tak, protože to je tak teďka, jak jsme v Beskydech, tak Petr je kousek od nás z Vizovic. A má, jako takhle obsahuje jeho bytost obrovské množství informací zajímavých. On to tak jako nerad. Já to vidím. Jako, je to tichý, skromný muž. Ale on, já na pódiu není tak úplně jako ve svém živlu. Já když to zatím, řeknu, tak zatím, než to prostě všechno rozběhne, zatím taky se tváří, že tu není, ale postupně vykvete. Takže jeden z těch příběhů právě je i Petr, teďka z těch nově natočených, kde povídá o tom, jak k tomu přišel, k těm bylinkám a o těch účincích. Mm-hmm. No a protože mě to tak nadchlo, co všechno ví, tak jsme se rozhodli, že bychom tento rok spolu s ním vytvořili takový celoroční kurz. Já že to budu natáčet a že v tom předáme ty informace, které Petr obsáhl za ten život, protože on to už 30, 35, 40 roků takhle. Koketuje s bylinkami. Tak v 15 rokách si začal hrát s hořci himalajskými. A řekni mi, kdo z Valašska pěstuje hořce himalajské. No Petr. No Petr. Takže tak vzpomínka na minulé životy. Takže mě to tak přitáhlo mi to, tu pozornost. A takže teď je to čerstvé, nabízíme tuhle variantu a přišlo nám právě zajímavé pustit to i do světa, takhle skrz Duši K, že ty informace můžou lidi využít a použít. Tady máme jako tanečnici, která doprovází krásné. Která doprovází naše povídání tancem. Je to zkušená performerka, jak vidíte, protože si nachází místo, kde je to osvětlené dobře reflektorem, nepracuje ve tmě v anonymitě. Je to Barunka, Barborka, Bára a je to tak, jo? Lada. Jo, to je Lada? Proč já mám dojem, že tady jsou samý Barborky dneska? Takže vidíte, už jsem jí hned přejmenoval. Lada, princezna. Tak je to vyladěná Lada a ona tady bude takhle nás doprovázet svým uměleckým takovým tancem, pohybem, skoky a dopady na zady. Lado je dobré tady mít, to je to. Ano. A už se blíží, ano, jasně. Lado, neostýchej se, tanči dál. Takže je tu projekt, který jehož výsledkem by mohlo být to, co tady už je na míse, co se tady objevilo. Jo, tady jsou úžasné, divotvorné šestšárčiny zahrádky. To je skromná část jenom toho, co může být. Toho, co vydrží až do skoro března. Tak. Takže to téma je taková soběstačnost, by se dal říct. No. To je krásné. Tak. Vypadá to, že to je přeci jenom pes. Ale dneska, když já čtu ty články o tom, jak se Japonec stal kolí, nebo vlkem. Dneska jsem dostal hezký článek o otci, myslím, 4 dětí v Kanadě, který se cítí jako malé dítě a jako dokonce holčička, takže podstoupil změnu pohlaví a tohoto pána se ujala nějaká rodina, jako že si ho vzali, že ho adoptovali jako rodiče. Tak cítíme, že už opravdu potřebujeme tu soběstačnost začít rozvíjet, protože svět se proměňuje v nesamostatné bytosti, které se mění v psy a někoho úplně jiného. Takže bychom se pokusili právě o tu soběstačnost, o tu samostatnost, kdy člověk stojí sám, případně se opírá o darovanou hůl, tak aby byl samostatný. A je to téma nejenom soběstačnosti, ale myslím, že tam hraje i roli to, že když si člověk pěstuje byliny, rostliny, potraviny sám, tak oni mají ještě navíc jinou úplně kvalitu. Takže nejde jenom o tu soběstačnost, ale o jakýsi posun energetický v tom, že člověk potom konzumuje něco, s čím komunikuje od začátku, s čím je v kontaktu a co taky je v kontaktu s ním, že jo? A nějakým způsobem vytváří tu výživu pro něj právě tak, jak je to pro něj to nejlepší. Takže i to je to téma, si myslím, nejenom tedy ta ekonomická soběstačnost určitá, která je pěkná, ale vůbec ten jiný způsob uvažování o rostlinách, o živočiších, o celém tom prostoru,
o inteligentním prostoru, ve kterém je to tak, jsme. Je to tak, jak důležité je to spojení vlastně s tím prostředím, jo, s tou přírodou okolo sebe. Když to člověk pěstuje, tak se s tím spojuje. A jak řekl jeden, myslím, že ekvádorský šaman ve filmu Williama Poltykoviče, on říká, to je jedno celkem, co lidi co zastávají, jaké učení, o čem přemýšlejí, to není důležitý. Podstatně je, zda pěstují nějaké květiny, protože oni je změní. Ty květiny ty lidi promění a pak už je to dobrý. Tak tady vidíme vlastně jako živoucí bylinu. Vždycky ti bylinkáři, já dělám s Vládou Vytázkem někdy ty pořady, a Vláďa ten vypadá jako oživlá rostlina prostě. Máte den, že to je květina, on vyzařuje takovou tu opravdu fotosyntetickou energii. Už mimochodem je tu kniha o fotosyntéze, které je schopen člověk, lidské tělo. Mexický autor to napsal, teď se to překládá do češtiny, to by tě možná zajímalo. Já to mám v přednášce o světle. Má to v přednášce o světle, takže... Dostaneme se k tomu jinými Dostaneme slavy. Se k tomu. Petra, jenom budeme nutit mluvit hlasitěji o malinko, jenom maličko, jo? Protože tady to bude na tom mikrofonu, tam to uslyší lidé u těch obrazovek, ale aby to zachytli i lidi tady v sálečku, který není velký. Takže odkud to vezmeme? Kdo, Petr, začne? Možná poprosíme Marka, že by pustil takovou krátkou ukázku toho příběhu, kde představíme tak trošku toho Petra, kde prostě se dozvíme asi za 2 minutky nějaký informace o něm a tak. A pak se třeba rozvykládá. A pak na to Petr naváže. Takže, dámy a pánové, blíží se Velikonoce a Marek představí Petra. Už takových 5-6, možná víc let jako cítím, že bude nějaký jako problém společenský, se týká prostě obživy, jako energii, všeho prostě, takže už před těmi 5-6 lety jsem si po dědovi tam pozemek začal obdělávat. To je srdeční záležitost, protože tady předchozí generace vlastně vykonali spoustu práce a člověk cítí takovou jako vděčnost, že mu vlastně něco přenechali a taky trošku povinnost v rámci vůbec sil to nějak jako udržovat. No. Co se týká těch kytek, tak to je reminiscence na minulou inkarnaci, pro ty, kteří na to věří. Jsem byl někde ve střední Číně, nějaký mnich, který léčil bylinama a chodil po horách. V tom Sichuanu jsem to měl kolem nějaké té chaloupky nebo něčeho na těch pláních, je tam tolko, je to miliony. Mládí jsem onemocněl docela vážně a jako medicína se s tím moc neporadila, tak to mě přivedlo vlastně k léčivým bylinkám nebo k nějaké alternativě, včetně prostě akupunktury a podobných věcí. No a to se potom jako rozvíjelo, protože co je možná moje taková jako deformace je, že neustále jako mám toho zhromažďovat informace a prostě poznávat nové věci, protože je to pro mě jako dobrodružství v podstatě. No a potom velmi zajímavý adaptogen vlastně by mohl být, to mi tady taky soustavně pleli, a jsem říkal, to je jedna z nejdůležitějších léčiv jako kopřiva, protože s ní se dá využít kořen, nať i semena. Kořen se používá na hormonální problematiku, protože vlastně blokuje aromatázu, která mění vlastně testosteron na DHT, z kterého chlapi plešatí a oteká jim prostata. Takže když se bere kořen kopřivy, ale musí být vázaný na tuk, to nejde ve vodném výluhu, tak vlastně to zabrání plešatosti anebo prostě rozvoji prostatických potíží. A jako to mi stačilo, jsem to radši vypnul, když jsem se viděl. Ne, jako k tomu zahraničení nebo pěstování si myslím, že tam je několik důležitých prostě jako nadstaveb nebo toho, co to tam už prosím víc na hlas. Nebo to, co to člověku jako dává. Primárně řekněme, že by to bylo zaměřené na to zajistit si nějakou stravu nebo prostě něco třeba zdravějšího než v obchodě, ale k tomu jsou nějaké benefity prostě navíc. A jako já bych řekl, že jako být zahradníkem je nějaké takové slovo, které jsem jako česky moc nenašel. Něco mezi údělem, posláním, darem, ale jako řekl bych jako bohulibá činnost, tak nějak, protože nevím, jak to jinak říct. Protože kromě toho, že člověk teda si zajistí nějakou tu potravu, kterou ví, jaké má vlastnosti, projde jeho rukama,
může ji použít zároveň jako, jako léčivo, že jak už to říkal teda Hippokrates, jo? Ale kromě toho, protože vlastně je každý den v kontaktu s přírodou, se sluncem, ze zemí a navíc ještě jsou tam další aspekty duchovní, že člověk se naučí trpělivosti, pokoře a obrovskému poznání zrození života a smrti, protože s tím je konfrontovaný neustále, že pracuje s živými bytostmi. Mm-hmm. To si myslím, že je velmi důležité k pochopení spousty věcí v životě. No a já teda určitě mám menší zkušenosti s pěstováním plodin, než kdejaká babička, kterou si pamatuju třeba ze svého dětství nebo podobně. U mě to možná byla záležitost jako takové nouze, kdy a také, když člověk se zabývá alternativní medicínou nebo bylinama a podobně, tak zákonitě dojde k tomu, jaký dopad má vlastně strava na to zdraví toho člověka. Takže kromě těch běžných plodin jsem pěstoval nebo pěstuju spoustu jako léčivých rostlin. Hořec. No, mám tady obrázek. Himalajský. Kdyby někdo chtěl vidět, jak vypadá takový himalajský hořec. A co ten himalajský hořec? Mm-hmm. Jo, ten je nádherný. No, to je teda. Je to, já to, zkusím je to velmi těžce pěstovat. Jestli to bude. A to je takhle vopšu. Vidíte to? To je i z poslední, vidíte hořec? Má doma žena kameře? Všichni vidí hořec i doma? Pište nám rychle reakce. Hořec. Ten je nádherný. To je taková reminiscence asi na můj minulý život nějakého mnicha bylináře, protože jsem to asi měl kolem nějaké té pustevny nebo krmečku někde ve střední Číně. Já cítím, Petře, já promiň, že takhle trošku zasahuju do tvého výkladu, ale děvčata, kdybyste vytvořili čepec ve tvaru hořce pro Petra, takový, víte, kdyby to bylo jako takhle, že? Naopak, jako že by. No takhle na hlavě. Já. Tak cítím, že by to bylo úplně nádherné. Takový hořcový čepec. Tak samozřejmě, kromě hořců pěstuju třeba i orchideje, jako z Číny, z Tajvanu a podobně. Spoustu. Takže ty pěstuješ teda i ty rostliny, které nejsou tady doma? Jako... No, tak říkám, to je reminiscence na můj nějaký minulý život, protože jsou to vlastně kytky z oblasti Sečuanu a tam jako... Tam to jako, cítíš? Jo. A to, když člověk tu květinu potká někde, že mám spoustu známých, kteří pěstují jako vzácné kytky, jo, a teď něco uvidí a je mu to nějak prostě blízké. Mm-hmm. A uvidí jinou, která je třeba krásná, ale prostě moc ho neoslovuje. A pak zjistí, že třeba z Ameriky. Nebo prostě to, no. Mm-hmm. Takže souhlasí s tím Vláďou Vitáskem, že ta rostlina nebo bylina se na tebe usměje a v tu chvíli ty víš, že k tobě patří. Že ona dá ten signál. Jo, a já je tady trápím, protože oni chtějí 4,5 000 metrů nad mořem a chladno a tady mají prostě horko. No. Takže aby je mohl pěstovat, tak si ze studny, kterou má u domu, rozvádí ten studený vzduch do druhého patra, takovou speciální, no prostě. No ne, tak já jako profesí jako technik, že jo, takže mě baví všelijaké vychytávky, tak v zimě z té studny si natahuju ten vlhký, stabilní vzduch teplotně a jako do uložených jablek, jo, a v létě přehodím kapku. Měl to úspěch. Ne, jak to začne jako takový nenápadný člověk, který jako ano. Tak nějak pěstuje nějaký bylinky. A já si rozvádím vzduch ze studny, buď to k jabkům, nebo teda k těm hořcům. A jak to, čím to tam rozvádíš? No, normální kanalizační roury, že jo. Prostě na solár, normální ventilátor, jasně. Není to celý jenom nějakým samospádem? To nejde, chladný vzduch dostat. No nejde, já myslím, že by se nad tím měl zamyslet. Samospádem, no tak. No musíš ho vytlačit ještě chladnějším vzduchem odjednout. Jo, tak takhle topím zase vojnici, to mám jako nemám termosifon, který mi nepustí chladný vzduch a který mi tam tlačí teplý, když svítí třeba, to jo. No. Jako, tak zamyslím se nad tím. No. Takže pěstuju takovéhle věci, které tady tak jako docela úpí, ale člověk bez toho nemůže být, protože opravdu je to taková nějaká vzpomínka. No ale kromě toho
Mi to vlastně dovolilo, když tam jako vyslabývám čínskou medicínou spoustu jako bylin jako z téhle oblasti a Číňani stejně jako ti Řekové vlastně nedělali bariéru mezi stravou, jako zeleninou, nebo potravinama, nebo léčivama. Takže to prochází takhle volně v těch různých rovinách. Takže kromě toho, že pěstuju klasicky jako u nás na Valašsku ty zemáky a zelé, jo, bez čeho se tam nedá přežít, tak se snažím ještě, aby to všechno bylo takové nějaké efektivní, protože to hospodaření vždycky zabere spoustu síly, času a nemá smysl pěstovat věci, které nejsou podstatné a které prostě to ležitko ubírají. Takže jsem taky hledal nějaký systém, který by tak nejlíp vystihoval tady tyhle ty potřeby. Zabrně člověk se potkal s permakulturou, nějakýma klasickýma pěstováníma našich babiček a podobně. A našel jsem takový zajímavý systém vlastně biointenzivního hospodaření a to je taková zvláštní fúze. Jeden chytrý pán, Alan Chadwick, vlastně vybral to nejlepší z evropského zemědělství konce 18. století, kolem roku 1900, kdy vlastně ve Francii bylo zemědělství naprosto na špičce. Tehle ještě nebyly žádné umělé hnojiva, žádné stroje. Takže ti lidi měli vypilované do dokonalosti pěstování všech plodin, že málo kdo ví třeba, že okolí Paříže zásobovalo zeleninou Londýn. Jako oni byli opravdu v tom dokonalí. Takže vybral si tenhle ten systém a kromě toho ještě Steinerovskou školu vlastně. A navíc ještě stejně dokonalý systém měli Japonci v té době. Takže tyto systémy dál nějak dohromady a zkoušeli v praxi. Dostal příležitost, když odjel do Ameriky, tam mu dali k dispozici pozemek, teďka nevím, kolik to přesně bylo, to bych kecal. A bylo to naprosto zarostlá, neúrodná půda, kde byly bodláky, keře. A on byl schopný to prostě za tu sezónu zpracovat a během 2-3 let prostě to byla normálně krásně plodící jako úrodná půda. Dokonce na těchto pokusných polích měli 4-5x vyšší výnos, než byl průměr tehdy v Americe. Že ten systém je specifický v tom, že má základ na kompostování, dokonalém zpracování a přípravě půdy, na hustém vlastně sázení plodin, což teda u nás teďka je trošinku problém v tom, že oni neměli ani ti Japonci, ani ti Francouzi, ani ten pan Chadwick slimáky španělské, kterým se líbí v jako hustých porostech. Takže to je trošku komplikace. Já vždycky říkám, že Valaši dřív, kdyby měli španělské slimáky, by asi umřeli hlady. Kdyby nebyli schopni prostě tenhle problém asi řešit. A když mluvíte na nůžka, tak vás můžeme slyšet. A budu snažit. Ale, jasně, já vám ale prozradím ještě jedno tajemství divákům. Akustika je věc jako mentální. Jo. Takže bacha! Protože my jsme s tím dělali pokusy přímo s divákama, tak to vím. Když vy to jeho sdělení k sobě víc pustíte, tak ho uslyšíte. A on bude... Ne, tam nejde o to se vůbec snažit. Tam jde o to jenom udělat. Jo. Budu se snažit, já tomu rozumím. Jestli je to přes tenhle mikrofon... Ale zkuste to jen tak natahovat, jako že to slyšíte. Jo, ono to... A kde jste? Pojďte za náma si sednout. No. Jo, já tomu rozumím. Já to všechno chápu. Jenom říkám, že i moje zkušenost je jednoduchá, že někdy člověk se soustředí víc na to, co ho ruší, než na to, co k němu běží, a pak to neslyší. Jo, pak mu vadí dítě, který běhá, nebo já nevím co, protože to tam naskočí, nebo že se točí na mě. Nemluv na mě. Pěkně tam. A proč to říkám? Říkám to proto, protože někdy, když je člověk takový introvertnějšího typu, je jemnější a začnete mu říkat, mluv hlasitěji a tak, tak mu to trochu zkomplikujete. Protože já bych řekl něco jiného. Ty nám hlavně řekni to, co máš na srdci. A to nám říkej. A to nám posílej. Paní si to pustí ze zadu. A posílej nám to energeticky. A posílej to jenom energeticky až na konec toho sálu.
Nemysli na to, jestli mluvíš nahlas. To tě bude vyčerpávat a bude tě to plést. Jenom to posílej energeticky až tam. A měj na paměti jednu věc, Petře. Tady se sešli lidi, kteří tě chtějí slyšet a poslouchat. Velice je to zajímá. Jo? Takže ty nepřekonáváš žádnou bariéru. Můžeš to tam pustit jenom. A ono to tam poběží. Budu se snažit trošku hlasitěji. Takže jako třeba tento systém, o kterém jsem mluvil, mě docela upoutal, ale vzhledem jako k těm mým podmínkám konkrétním, jsem si tam ještě prostě udělal určité úpravy. Oni samozřejmě nepracovali s některýma zeleninama nebo bylinama, které jsou běžné třeba na tom východě, které mi připadají velmi výhodné. Tam vám ukážu nějaké obrázky a řeknu proč. A pak také ještě pro mě bylo klíčové, protože hospodařím sám, abych ušetřil síly, prostě prostředky a vůbec tak, abych se vrátil teda k tomu systému biointenzivnímu. Oni mají takovou zásadu, že 60% plodin je vlastně carbon crop, vlastně ty, které vytvářejí humus, které vytvářejí vlastně půdu. 30% jsou calorie crops, vlastně plodiny, které nás živí, které mají vysokou kalorickou hodnotu na pěstební ploše. Mm-hmm. A 10% jsou plodiny takové doplňkové, ty rajčata, salátky, prostě nějaké listové věci a podobně. To je docela jako asi naopak, než se běžně tady jako funguje, protože většinou se nasadí ty rajčata, papriky, nějaké lupení, ale to není reálné, protože moje myšlenka nebo moje takové tušení 6 let zpátky bylo, že dojde k nějakým společenským změnám a k problémům a nebude tak jednoduché zajišťovat přinejmenším kvalitní stravu nebo vůbec dostatečnou. Takže produkovat efektivně. No a tam teda, co se týká těch kalorických plodin, stejně nakonec v našich podmínkách skončíme u těch brambor nebo zemáků a o nějakých luštěnin. A na Valašsku to vždycky byla nějaká živočišná produkce, ovečky nebo prostě kravky nebo podobně. A co tuřín, můj oblíbený tuřín? Kvaky, ano. Zapraví unál na Valachoch. Kvaky? No. Jo, je to zajímavá zelenina, jako hodně používaná tady ve středověku v Čechách teda. Ale ona má kalorickou hodnotu relativně malou. No. Že tam škrobu, které se dají využít jako energie, je relativně málo. Je tam převážné množství prostě vody. Ale výhoda je, že to obsahuje velmi mnoho drastiků, chová se to alkalicky v organismu, čistí to krev, zlepšuje to prostě funkci. A jasně, to všechno je perfektní, ale v případě, že bychom potřebovali na malé ploše vypěstovat všechno, co potřebujeme, a to byla vlastně první myšlenka toho biointenzivního systému. Oni totiž v 70. letech byl udělaný projekt, měla to Arizonská univerzita v Tuscanu, a jmenovalo se to biosféra a to byly vlastně obrovité skleníky, kupole a v každém bylo nějaký ekosystém z různých částí světa. Uh-huh. A jeden tady tenhle ten mega skleník vlastně dostali k dispozici lidé, kteří fungují jako biointenzivní a měli zjistit vlastně, na jaké ploše pro jednoho člověka je reálné vypěstovat plodiny na celý rok. No. No a oni teda v těch podmínkách, což je ovšem jako teplejší oblast než u nás samozřejmě, došli k tomu, že je to nějakých snad 340 nebo kolik metrů čtverečních. Což není zas tak moc. To je skvělé, jako v našich podmínkách to může být dvakrát tolik, jako opravdu jinak. Ale ten systém je opravdu velmi efektivní a já jsem si do toho ještě tak trošku jako přidal ty svoje věci třeba. Co se týká toho, jak já říkám, lupení, já totiž nemám moc rád zeleninu, takže jako vždycky, abych jako udělal zadost tomu, že s ním něco zdravého, tak já si dělám z určitých plodin vlastně prášek. Mám tady takových pytlíkách na ukázku. Ano, nic tu nedýlujeme, je to opravdu. A já prostě vemu tu polévku, užít si tady tohodle, zapiju to a tím mám vyřešené. Takže ty rozjíždíš už úplně revoluční. A to je jako 21. století, to je kosmický způsob vyžití. Já tomu rozumím. A jak děláš ten prášek z těch rostlin? Ale hlavně z jakých? Jde o to, že já se můžu jako snažit pěstovat, já nevím, ty saláty, špenáty, všechno prostě, jo, a na tom různé úsilí podělit se s těma slimákama o to, že jo. A,
jako můžu to udělat úplně jinak. Nic z toho to v podstatě nepěstovat. Tu půdu nechat na úplně jiné účely, jako na ty kalorické plodiny třeba. A já si nazbírám celoročně kopřivy. To mám nepsanou smlouvu s technickýma službama, protože za mojí zahradou je velká lokalita plná kopřiv a oni mi to pravidelně co měsíc posečou, takže vyrostou krásné, čerstvé, prostě 20 cm, ty já pozbírám, navěším na šňůru na prádlo, usuším a když je to suché, tak z toho udělám tenhle ten prášek. Výhoda je, že ta kopřiva má řádově 4 až 8 krát tolik minerálů a nutrientů než běžná zelenina a sama o sobě je jako vynikající léčivo. To málo lidí ví, jak se dá jako všemi způsoby kopřiva použít. Nevím, jestli to můžu říct, nebo jo? Myslím, že by to... Můžete to vyvolat nějaký odpor? Jde o čas. Protože o čas? Já třeba, když mám přednášku, tak to bývají 3 hodiny. A to je pak jako... To je v pořádku, když takto neřekneš dneska všechno, příště to dořekneš. Kopřiva je důležitá. Kopřiva je důležitá, však také milarepa jedl vlastně jenom kopřivy. Potom. Až taky byl teda, takový na zelenavý. Až byl zelený. No a, to, a malinko žahavý. Takže kopřiva, když to vezmeme od spodu, kořen to asi všichni znají, obsahuje látky, které se vážou na tuky nebo alkohol, které prostě mohou pomoct, se týká hormonální disbalanci, zvlášť u mužů, se týká prostaty a podobně. Mm-hmm. Teďka na zemní část listy se chovají protizánětlivě, velmi výrazně snižují glykémii, dokonce efektivně než léky, takže třeba na půl dne sníží glukózu o 60% a zlepšuje ještě funkci slinivky. A těch účinků ještě mnohem víc, ale to budu rozpovídat. Takže ty nameleš ten prášek i z toho kořene, i z tý... Ne, pouze listy, to jemné, aby to prostě, aby se s tou opravdu dělat jemný prášek. Mm-hmm. Mimochodem ještě plody kopřivy jsou velmi důležité pro lidi, kteří mají nemocné ledviny nebo kde hrozí dokonce dialýza, kde jsou schopné velmi efektivně zlepšit funkci ledvin. Mm-hmm. Jo, a používalo se to i ve středověku jako stimulant, když někdo měl přichcíplého koně a potřeboval prodat na trhu, tak 14 dní ho krmil plnou hrst kopřivových semen a ten kůň potom byl bujný a vitální. Jako prodal a když přestal jíst kopřivy, tak... Takže kopřivová semena žvíkat, se ano, žvíkala. Ale nesmí ale se... Ale nepřestat. Nesmí se... I mrvére. Ne, nesmí se víc jak polévková lžíce, protože pak člověk třeba nemůže spát vůbec. Aha. To je jako stimulant. Takže to třeba ta kopřiva jako velmi hodnotný zdroj vápníku excelentní, jo? Mm-hmm. Železa samozřejmě a tak dál, jo? Všech těch prvků, ale nejenom kopřiva. O tu se teda nemusím starat, nemusím ji hnojit, nemusím ji okopávat, nemusím ji plít. To bylo divné, když bys to dělal. Ale možná, že by to mohl být takový podivín. Co si představ, jak pečuješ o kopřivy. Ale stejně tak používám lebedu. Se mi vysemení prostě na zahradě lebeda, tak jenom vyselektuju, aby mi nezavazala ostatním plodinám. A to tež dělám s ní. Celou sezonu prostě sklízím listy, suším, dělám prášek. Mám další prostě na ochutnání zeleninu. A poslední... No a řekni i o lebedě, když... Ty máš na tu kopřivu rád, viď, ale ne, co tak, ta lebeda umí? Tak hlavně tam je důležité u těchto planých rostlin, že ten obsah nutrientů a minerálů je prostě řádově úplně někde jinde. Jo. To je, co to znamená? Když třeba... Porovnání. Porovnání jako divoké zvíře a ochočené zvíře. Tak ne, a takový třeba zajímavý příklad je, když přeběhnu k jedné z mojich přednášek, když zkoumali stravu primátů volně v přírodě a těch, které stravovali vlastně v zoologické zahradě, tak ta denzita vlastně těch minerálů a všeho. Co je denzita? Prostě kolik je toho našlapaného v té zelené hmotě, v těch rostlinách z toho pralesa, je skutečně takhle 4-8krát vyšší. Jo. Takže ti primáti vlastně za ten den dostanou hodnoty třeba 8násobné, co říká draslíku, hořčíku, vápníku, než my. No, jako nemůžeme z naší stravou nikdy dohnat. Teď je otázka, co je jako optimum nutné, anebo co je prostě proto, že ty opice potřebují určitý energetický příjem za ten den, jako získat energii, kterou my vlastně do sebe natlačíme z těch škrobů nebo z masa, zatímco oni museli zbaštit tenhle ten objem celkový, aby měli tolik kalorií. A s tím teda nabalí i tohle množství minerálu a vitamínů. Třeba
C vitaminu v řádu gramů, jo? 4, 8 gramů gorila nebo 16, jo? Takže ta lebeda, takže využíváš vlastně to, co, čeho se spousta lidí zbavuje? Je to koncentrát v podstatě, jako zeleninový. No a potom jedna z dalších nejhodnotnějších, samozřejmě ještě svízel je možné použít, když je na jaře jako čerstvá, to je výborná zelenina. A zase co z toho? Celý to tělo nebo jenom? Ty tunať prostě čerstvou. Tunať. No. To je svízel, jo to? Ne. No svízel je takhle chutný, jako, on je jako hrášek trochu chutná, když je čerstvý, že jo? A zároveň ta rostlina má protinádorové účinky, když je teda už vyzrálejší, jako když je čerstvá, tak to není samozřejmě tak účinné. No ale co je velmi důležité, třeba pěstuju červenou řepu, konkrétně odrůdu 1000 let starou, krapaudin. No a já to vždycky dělám tak, že po té sklizni, tu nať, která by se jinak třeba zlikvidovala, někdo by mohl použít jako salát, je zase usuším. A zase takhle na prášku, takže mám na celou zimu prostě vlastně koncentráty zelenin. A slabší řepy, které prostě by neměly význam jako ta bůla, zasadím a hned na jaře prostě mám opět čerstvou nať, kterou mohu dál zpracovávat, buď jako salát nebo usušit. No, takže tohle to si myslím, že ten prostor a ta námaha, kterou ušetřím tady tímhle, můžu pak věnovat prostě kalorickým plodinám, anebo i těm, které mi budou zhodnocovat půdu, anebo léčivým bylinám. Ještě možná, Petře, já jenom doplním k Petrovi, že on si sem tam vytvoří nějaký vynález nebo zlepšovák a mimochodem máš takový naměření vody, kvality vody, že ORP. Tak mě napadlo. Já jsem profesí původně technik, vývoj, elektro, takže pro mě není problém si zkonstruovat nějaké prostě šílené přístroje. Takže já jsem tam k němu přijel a on tak jako mimochodem začal vytahovat ty přístroje, tam jako infračervené světlo na léčení a tak podobně, ale k té kvalitě té vody, tak to mě napadlo, že bys možná mohl říct vlastně, že co to třeba udělá s tou vodou, když tam dáš tu kopřivu v tom prášku do té vody. Jo, to jsem zapomněl. Co to třeba udělá? Určitě znáte pojem živá mrtvá voda, to se tady vlastně dostalo nějak jako z Ruska, že jo, elektrolyticky vyrábět tady tyhle ty kapaliny. Mimochodem, nevím, jestli někdo z vás zkoušel, když si teda udělá tu živou vodu a dá do toho takhle prostě mrkev, třeba kupovanou, a dá ji do normální vody z vodovodu, tak za 3 dny nebo takhle ona krásně prostě raší, je perfektní, jo, i když je ukrojena nebo cokoliv a v té vodě z vodovodu začne třeba odehnívat. Jo, je opravdu. A hlavně tam zůstává ten, jak říká turgor, prostě ta tuhost těch tkání, prostě je to plně sycené, je tam náboj v těch buňkách, jo, prostě je to pořád jako živé čerstvé, vodě. Je to pořád jako čerstvé. Jo, takže tohle to. No a ta kopřiva, když se rozmíchá tenhle prášek ve vodě, tak má prakticky parametry, co se týká redox činitele nebo pH, jak tahle je živá voda. To pH u té kopřivy je řádově někde nad 8 vysoko a redox byl, myslím, minus 150 až nebo tak. Takže to je v podstatě jako opravdu energii dodávající nápoj. Takže lebeda, kopřiva, červená řepa. Takhle se chová jenom ta kopřiva. Já jen tak opakuju ty tvoje ty ne, prášky. Tak tam se nejsou jako omezení. Pokud člověk najde něco, určitě jde takhle mangold zpracovat, nebo běžná třeba cukrová řepa, cokoliv z těch natí, jo, co je, co má takovou rozumnou texturu nebo prostě složení, aby to nebylo nažvíkání. Vy nevidíte Ladu, která přibíhá a ohromně se na žárku vždycky ze zdola usměje. Úplně nějakým milostným úsměvem. Krásně. Možná ještě teda, když jsem se dotkl toho tématu skladování a té životní energie nebo tohodle, to je možná pro mě taková celoživotní výzva, když ty minulé existence byly asi na východě, co to je ta čchy nebo prána nebo tohle z toho. A jako technik se k tomu chci dostat prostě nějak jako měřitelně nebo to nějak fyzikálně jako ozřejmit. Tak jsem dělal jako různé pokusy, nejenom teda tady s tou úpravou té vody, ale třeba to by se vám mohlo líbit na skladování produktů anebo skladování hlavně semen. Existují metody, kdy semena, když se vlastně skladují v elektrostatickém poli, v záporném náboji, tak si tu životaschopnost uchovají mnohem déle. Já jsem dělal takové jako zajímavé pokusy, víte, jak bylo to období těch zavřenin, ne zavřenin, jak se prostě zavřenin. No a tak jako já jsem pořád přemýšlel, proč vlastně na jakém principu to
vlastně funguje, nějak si to ozřejmit. A jsem si udělal takovou jako teorii, nějakou fyzikální, a chtěl jsem si ověřit teda. A udělal jsem taky docela jako bizarní pokus, který jako se dost líbí, když to lidem ukážu. Jestli tam můžete pustit hrušky, jestli to tam mají. Puste hrušky. Mám. Ty jsem zvědav, co tam pustíš. Mám známé na pasekách, kteří mají prostě hrušky jančičky. A oni, když se utrhnou, tak za 3 dny prostě jsou zhnilé v kuchyni. Jo? Prostě to se začne kazit. No tak já jsem měl takový zvláštní pokus, že jsem vzal teda 2 jako kontrolní a ty chudiny opravdu takhle dopadly za ty 3 a 5 dní a pak jsem vzal prostě další 2. Všechny byly utržené, aby byly identické, aby vypadaly stejně ve stejném stádiu zralosti zhruba. A ty jsem vlastně pověsil takhle na šňůru v podkroví, kde bylo horko, a dotoval jsem je vlastně energií, elektronama. A to znamená, jak jsi dotoval elektronama? Tak spal jsem do toho jako energii. A za 2 měsíce oni byly prostě jak čerstvé, protože tam bylo teda velmi sucho, tak ta jedna byla trošinku strkla, náznak, ale úplně zdravé, bez jakékoliv choroby, ničeho, a tam žádný patogen na to vůbec neserál. Jo, takže mně z toho vyšlo tohle. Možná zkus říct ještě teda, Petře, jak se ptal Jaroslav, čím se teda jako... Jako svoji energii? Ne, normální elektrony. Normální elektrony, jasně. Takže Jaroslave, normální elektrony. Máš nějaký na to přístroj, který ty elektrony... Ale to se dá jakkoliv, jako vysokým napětím. Prostě. Vysokým napětím. Doma kolem baráku, jak jezdí ty vlaky, víš, tak si může stáhnout. Ale nemusí být až tak vysoké, protože já jsem samozřejmě pokud opakoval na jiných plodinách, třeba na jahodách, že jo, protože ty se zkazí ještě dřív. A ten jsem zkoušel relativně velmi nízké napětí. A vlastně, je to nízké napětí? No, taky 30 voltů, 20 voltů. Jo, takhle, opravdu. Takhle, jo. A pak mě to, jako, když jsem si trošku prošel nějaké fyzikální zákonitosti, došel k tomu, že vlastně to, co dává vnějšímu světu informaci o tom, že je to živé, je ten vnitřní náboj, který se manifestuje vlastně na povrchu. Mm-hmm. A ten ukazuje patogenům nebo bakteriím, plísním, že je to našlapané energie a že tam nemají přistávat, že to prostě je živé, že tam mm-hmm. mají co dělat. Jo, a ta hodnota vlastně je daná tím, jaká je nejnižší ionizační energie vlastně atomů, jo. To je ta velikost toho napětí, která je nutná jako pro to, jo? A nebo vyšší. No jistě, nejnižší ionizační energie. Samozřejmě. Konečně, dobře slyšíte. Ale to má spojitost takovou, když si vememe jako ty staré jogíny nebo mistry, kteří pracovali s pránou. No? Když oni prostě stáli na té zemi uzemění, tak oni si byli schopni natáhnout ty elektrony do sebe a vlastně ten jejich povrch se jevil jako nabitý, že má dostatek energie. Jo? To samé dechem, že jsou schopni prostě, člověk je schopný vědomě a částečně i nevědomě regulovat prostě tok těchto energií. Na to jsou docela zvláštní pokusy v Rusku, jak se mění vlastně tok energie vůči zemi vlastně s tím, jak člověk střídá nosní dírky nebo prostě nadechuje, vydechuje, jako hodně zajímavé věci. To je člověk, který opravdu intenzivně takhle pracuje s energií a dokáže ji vlastně absorbovat, může vytvořit kolem sebe takové nějaké pole, jak byly tyhle hrušky, a může být prostě zdravější, protože na něho nemůžou moc. Jasně. Jako patogeny. Jenom je ještě pro nás zvídavé netechnické typy. Když dotuješ těmi elektrony, ty jahody, nebo ty, to znamená, že někde v jejich blízkosti umístíš něco, kabel. Co, kabel, drát, nebo přímo to pověsíš na drát? Může být, klidně. Přímo na ten drát? Jo, ale když se budeš ještě pověsit na to, tak zkus odskočit, radši nesmíš propovědět. No jasně. Nebo rovnou celý strom, jako je. Protože tady budou zase zvídaví diváci, začnou doma něco dělat, tak aby se někdo nepřizabil. Při dotaci teda jahody. No, takže dotace to je trošku sprosté slovo už možná. Ale tak je to elektronová dotace. No. Takže spousta věcí se dá fyzikálně vysvětlit, pokud člověk trošku nad tím přemýšlí. Ale jak jsme se po cestě ve vlaku bavili, tohle to jsou vlastně věci podstatné pro život. Je dostatek energie k dispozici nebo materie pro fungování těch živých bytostí. Ale klíčové je to, co je oživuje. Duše, duch nebo něco takového. Bez toho může být kolikoliv energie, ale bude to mrtvá
hmota prostě. Jako. Ale to jsem jako zavětvil, jak často dělám teda. Jo, takže... Mně tak napadá, jako, že když tomu třeba nebudete rozumět, jak to udělat s těma elektronama, tak jestli to není cesta v té kultivaci sebe, jako probudí to proudění a vytvoří to energetické pole a pak nad tím nemusíte vůbec vlastně přemýšlet a stačí jenom s tou zeleninou být a už by to mělo fungovat. Ale můžete použít normálně jako médium pro přenos té energie tu vodu, protože ona opravdu je schopná takhle ji transportovat a tu vodu si můžete upravit ať už tou elektrolýzou nebo tím, že tam dáte kus prostě hořčíkové tyčky, která bývá v bojlerech, která vlastně vytvoří elektrony, které jsou k dispozici, nebo ta kopřiva v tom vám vytvoří přebytek tohohle z toho náboje. Těch možností je spousta. A nebo, jak nám říkal jednou doktor Šula, který má na Sardinii vinice a tam tvoří víno, a on mi říkal, a to je víno bez síry. Tam není přidaná žádná síra. A já mu říkám, a jak to stabilizujete? A on řekl, dědek se nad tím modlí. Takže to je také možný způsob. A to je to, co říká Šárka vlastně. To je ten já to jenom k tomu přidávám jako... Prostě. Jako dá tomu tu pozornost, jako ten zářič. Vědomí a vlastně kultivovat sebe, aby člověk byl v nějaké vibraci, která vlastně to dokáže takhle ovlivnit. No a jak je to s těma slimákama? Neumíš je takhle vykultivovat jako ven? Jsem si pořídila běžce, teď zrovna ještě neumím, ale pracuju na tom. Indický běžec, asi víte, o co se jedná, taková jako speciální kachna, nebo co to je, která vypadá velmi legračně, protože ona tak jako stojí na těch zadních hlavu vzhůru, rozhlíží se, že jo, a pak pádí a pak opravdu hltá ty plže takovým jako až nechutným způsobem. Vy se divíte tomu, ale Vytásek mi řekl, že nepřítelem těchto všech plžů je střevlík. Jo? A že bohužel tím, jak se pořád ta tráva kosí, jak se to vyholuje, ta tráva nakrátko, jak si všichni kosejí ty zahrady, tak vlastně vyhánějí ty střevlíky. Oni nemají kde být, kde žít. A tito střevlíci se živí těma vajíčkama nebo čím právě plžů. A on říká, že kdyby tady jsme nechávali střevlíkům dostatek prostoru na zahradách, nějaký takový jako nekultivovaný místečko, kde by ten střevlík mohl krásně být, takže by mnohem méně plžů mohlo devastovat zahrady. To se mi líbilo od něj, že si člověk uvědomuje ty rovnováhy, pozvat střevlíka a on už se s tím plžem trošku vypořádá. Já mám na to ještě takovou teorii, vlastně na ty slimáky, proč oni tady jsou. Jako, protože my vlastně chceme tu zeleninu a chceme tu zahradu nejlépe bez jako nějaké péče. A oni najednou, ti slimáci, tam jsou a oni milujou tu zeleninu, že jo? Oni prostě přilezou a úplně se s tím mazlí a vlastně sežerou to. A vlastně oni nás nutí k tomu, aby jsme my jako byli tím, co tam jsme, tou pozorností v té zahradě a prostě pečovali o tu zeleninu, jo. A my jako si pořídíme běžce, aby to dělali za nás, protože když se na ně člověk podívá, tak oni opravdu milujou, když on potká toho slimáka, on má takovou radost. Takže už jenom to člověk vidí, že to dává smysl, jo? Že vlastně ta rostlina potřebuje tu péči, ona z toho má radost, no a vlastně my tam nejsme. No, tak ty tam jsi. Ale je to pořád to téma, kterým připomínáš, co říkala Monika Michajlová, jak jí říkali ti indiáni Kogi, když tam byla u nich, když tam žila, a oni jí říkali, ty jsi taková šťavnatá, taková pěkňoučka. Tady na tebe kdekdo dostane chuť, jako jo, tady z těch různých tvorů, a ty musíš sebe sama tak milovat. Ty se musíš tak moc milovat, že se musíš milovat víc, než oni milujou tebe, jako tu potravu, a tím pádem oni pak na tebe nepůjdou. Že se pracuje s těma typama energií, a na to se taky, že jo, trošku zapomnělo, všichni pořád něco měří. Ne, to vůbec... Myslím takový to, že někdo ti řekne, teď tam musí dát tolik hnojiva, protože tam chybí tohle, tak tam dodejte tohleto. A ono to, jako by se to přeměnilo v takovou mechanickou činnost, v to počítání jenom a v tu mechaničnost. A ono jde pořád asi o to, aby člověk tam zůstával v nějaké komunikaci vnitřní. To, že je někdo takovýhle zvídavý badatel a dělá si svoje vlastní přístroje a zkoumá si to, to je úplně jiná věc. To jako je takový jako pozitivní šílenství, že jo? Jak říkal tady Celábek, když tady byl a připomínal toho Shakespeara, začínal tou modlitbou, rozume, dej ať dnes blázním správně. To se mi líbí. Správné bláznění. No, má někdo nějakou otázku na Petra? Ano,
Ano? Já bych chtěla vědět, jak to sušit a drtit. Jak sušit, no. Jak drtit? Mm. Říkám, s těma kopřivama to je nejjednodušší, když si to dám v takovéhle délce, strhnu ten konec třeba, aby se to nezapařilo, stáhnu to špagátkem jako takovou dvojici svazků a přehodím přes šňůru, no, v podkroví většinou. Tak to je nejjednodušší způsob a pak já mám, protože bylinkařím, že jo, tak mám i takový jako drtič na byliny, to je ze starého kafemlínku vlastně udělané, jako nerezová nádoba, vysoké otáčky vlastně z mixeru, nebo já to mám udělané z flexy ze zbrušovačky. Když jste to chtěli vidět, je to v tom příběhu Petrovém. Tam. Takže tam to prostě tím protáhnu, to je hned, je to úplně najemno, vemu to přes sítko a takhle mám třeba 3 litrovky prostě koncentrátu zeleninových. A nevadí tam ta vysoká rychlost? Jako, když je to suché, kdyby ten kontakt s kovem, oxidace a všechno vadí, když je tam přítomna ta vlhkost a voda, tak to může reagovat a oxidovat víc. Takhle, když se to udělá rychle za suchého stavu, tak to nemá takovou možnost oxidovat. Jo? Mm-hmm. Jako není asi problém v tomto. Uspokojila vás odpověď? A můžou si ty kopřivy sušit i na sítu na zemi? Na jo, sítu, určitě, na zemi. Určitě, jako ryba mi přišla, že oni, když leží víc jako na sobě, mají tendenci zapařovat. A takhle, když prostě mám ten stonek, spodních prvních, já nevím, 3 listy odtrhnu a za to svážu a dám ty dvojsvazky přes šňůru na šikmo, aby bylo jedno výhodno níže, že to na sobě není, tak je to mnohem efektivnější. Jenomže v tom bytě, já bych musel mít ty šňůry hodně. Se sousedem má se spojit. Ne, tak já sice zahradu, jako průběžně stejně člověk sluší třeba 5 svazečků, jo, a za týden zase takhle nějak. To... A nebo to tak jako nosit sebou. Uděláte si takový držáček třeba na hlavu a při chůzi to a tak každý si přijde na svůj způsob. Jo, nesušit na slunku, nenechávat to na slunku, protože ne na slunku. To hned reaguje, vidíte, jak to blevne, prostě oxidační a fotodestrukce prostě toho materiálu. Suším bylinky, suším, tak mám trošku zkušenost, ale trošku, že ty kopřivy, jsem si říkala, tu suším na sítu. Zabere to moc místa, je to méně praktické než v těch svazečkách. No, to je pravda, jak to vymyslím. Krásně se pod tím bude spát, to uvidíte. Takhle nad postelí šňůry, kopřivy. Když to spadne čerstvé, to bude. Tak, překvapí to návštěvu. No prostě. A je to hezký. A hezky voní. No, takže to máme tady takhle. Oblast. Takže tohle má místo té spousty lupení, ale kromě toho, jak jsem říkal, jsem si vybral takové jako podstatné ještě zeleniny, jako salátové, už pro ty, kteří ty lupeny potřebují, ať už teda jako jedí to, co opravdu výrazně stojí za to. A já bych, když tak poprosil, je tam teda sekvence několika těch snímků nějakého toho šáší zeleného a já se budu snažit to tady okomentovat. Tak tohle z toho asi znáte, to je pískavice řecké seno a ona se používá nejenom jako semínka rozdrcené, ale používá se jako salátovka v Orientu, v arabských zemích, i to listí. A ona je velmi zajímavá tím, že určitě znáte světelný kořen. Světelný kořen vlastně obsahuje diosgeny nebo prekurzory vlastně steroidních hormonů lidských a říká se, že vlastně prodlužuje život tím, že vlastně dodává některé tyto složky, které tělo pak už nestačí takhle vyrábět. A ta pískavice obsahuje téměř stejné množství toho diosgeninu, jak světelný kořen. Ona se taky používá v čínské medicíně jako tonikum na podporu dráhy ledvin vlastně proti stárnutí a podobně. Jediné, co bych, ještě vteřinku něco řeknu k tomu, jediné, co bych chtěl upozornit, že na rozdíl toho světelného kořene, ta pískavice velmi výrazně zvyšuje prolaktin. Ona se používá spolu s feniklem a podobně na podporu kojení nebo laktace, což teda muži moc nepotřebujou, teda, že jo? Ale dneska... 2 týdny před operací. No, totiž prolaktin je v rovnováze s dopaminem, takže když je velká produkce prolaktinu, tak je to na úkor trošku produkce dopaminu v organismu. A ten prolaktin vlastně stimuluje produkci DHA, dehydroepinefrinu, vlastně hormonu mládí. Jo. Takže v tomhle tom je to trošku horší než ten světelný kořen, ale nicméně ta rostlina je velmi zajímavá a jako salátovka mi připadá jako smysluplná, protože
pro muže, kterým nebude vadit spousta prolaktinu, tak jim to přece jenom zlepší zdravotní stav a prodlouží život. Jo? Takže možná v té druhé polovině života. Jako, jo? Tohle je wasong. Je to korejská specialita, jako zelenina. Když jsem byl ve speciální prodejně korejské ve Zlíně, tak na mne hleděli, jak bych spal z višně, vůbec to neznali. Je to taková hodně jako rarita. Je to sukulentu čnoristá rostlina pro náši netřeskům. Chuťově je to velmi lahodné, šťavnaté, mírně kyselkavé. Používá se to jako léčivo, protože to hojí rány. Podobně něco jako aloe, jenomže aloe je nevýhodné v tom, že obsahuje hořčiny, které jsou laxativní, že dělají prostě průjem a můžou poškodit trávení a podobně. Tohle je fakt jako lahůdka a používá se to tam třeba také jako do salátu, anebo rozmixované třeba s mlíkem na dlouhověkost a na zlepšení imunity, hlavně proti nádorům. A kde to roste? U Petra na zahradě. Na střeše. Ne, myslím ti podmínky. Jako. Jako chce to sucho, kamenité, oni to mají třeba v té Koreji na střechách, jako, jo, když jsou ty, z těch tašek jako vypalovaný, ale mají to tam i normálně jako volně na poli, kde je kamenitá nějaká propustná půda. Myslím si, že je to vzhledem k tomu, že je to velmi chutné a velmi léčivé, že je to velice zajímavé zpestření jako možného jídelníčku jako salátové, když už teda. Jo, poprosím další snímek nějaký. Jo, tohle to bude... Neostré. Ale jsou totiž dvě rostliny. Bude neostré. Určitě znáte brahmí ajurvédské, že jo? A znáte také určitě... Znáte. Pampelišku. Znáte, ne, znáte určitě. A teď mám okno. Je no, to znáte určitě. To určitě znáte to, co jsem... Je to salátovka, která vám vyroste normálně na záhoně jako plevel. Má to šrucha, ano, portulák. Ta je taky velmi ceněná ve východní medicíně. Šrucha. Ano, ať už ajurvédě nebo v čínské medicíně, protože to zlepšuje funkci jater. Ona je taková taky nakyslá a hodně jako dužnatá, vodnatá. A ona vypadá skoro podobně jako to brahmí. Jo? Takže ta šrucha je úžasná tady v tomhle, že vám bude léčit játra a ledviny vlastně a je to celkem jako velmi chutná zelenina. No a to brahmí vypadá velmi podobně, ale je výjimečné v tom, že oni to třeba Vietnamci nebo Tajsko a tyhle oblasti pěstují normálně ve škopkách nebo to bývá v příkopech prostě, kde teče voda. Jo? Mm-hmm. Je to velmi nenáročné, v létě si můžete dát nějaký škopík nebo prostě igelit do země, do bláta, to nasázet a máte toho kvanta. A to brahmí jako takové je výborné v tom, že je nootropní látkou, že zlepšuje myšlení, paměť, kognitivní funkce, dává se to u starých lidí, aby netrpěli zapomnětlivostí, anebo se to dává u malých dětí, když mají zpožděný vývoj mentálních funkcí nebo prostě mozku. Jo? Mm-hmm. Takže zase je to velmi hodnotná věc, velmi jednoduše pěstovatelná a kromě toho, že je to zelenina, která má horčí rasly, vápník a všechno možné, to prostě má léčebný účinek jako bonus. Mm-hmm. To mi připadá jako docela důležité. Mm-hmm. Je tam nějaký ještě obrázek dál? Jo, tohle to určitě znáte, to je ten světelný kořen. Akorát teda chce to zvolit vhodnou odrůdu, protože jak jsem říkal při cestě Šárce, je hrozně moc kultivarů, protože to bylo podstoupilo rozsáhlým šlechtěním v historii v Číně nebo v Japonsku a podobně. A odrůdy, třeba zvláště japonské, které jsou velmi krátké, oni to možná hodí způsobu pěstování, aby to bylo pohodlnější, vyselektovali kratší odrůdy, neobsahují tady tyhle ty látky, které jsou prekurzory vlastně nadledvinkových hormonů. Jo, opravdu to shanyao čínské, klasické, dlouhé, metrové, s kyjovitě rozšířeným koncem, to má nejvyšší obsah tady těchto toho diosgeninu a tady těchto step prekurzorů. Jo. Takže zase jako salátovku použít, je to určitě, totiž když se o tom začalo více mluvit před několika lety, tak samozřejmě na internetu byly zprávy, jakože vědci říkají, že tělo stejně tenhle prekurzor neumí přetvořit na ty hormonálně se chovající látky. No a o pár let později, myslím, že to byly nějaké italské výzkumy, tak sportovci baštili týden světelný kořen a měřili jim hladiny hormonů a byli výrazně prostě zvětšené. To funguje. Prostě. Mm-hmm, jasně.
A nějak, on se trošku obtížně pěstuje, že jo? Potřebuješ to do nějaké roury nebo do nějakého takového dlouhého. Ale to je jednoduché. Jak budou dělat kanalizaci někde poblíž? Je vidět? Vždycky nafasoval. Pokusím, odkud máš ty své vedení vzduchu? Jako metrové odřezky těch 30 nebo 33 rour. A ty jsou na to perfektní. Člověk to rozřízne podélně, udělá si tam sponky. Čím to rozřízne? No, kocůrem. Udělá tam spojky, třeba na šroubky, naplníte, pěkně pěstujete až do podzimu, pak jenom odšroubujete, rozklopíte a krásně to vyndáte. No, takže a je to. A není pravda, že tam potřeba křemitý písek a já nevím co. Já tam nahážu, co na zahrádce najdu, aby to bylo trošku lehčí, aby to lépe prokořeňovalo a narostou krásné kořeny. Ještě se mi probourají půl metru pod louru a to musím vykopávat. Takže. A z čeho to pěstuješ? Vždycky se odřeže vrchní část toho chlodenku, té lízy. A nebo se dá samozřejmě z těch potřebovat, ale to trvá prostě dlouho. Vrchní část chlodenku. No. No. Už tam asi nebude další obrázek. Je tam ještě je tam něco? Obrázek? Je tam něco? Jo, tak když už jsme u toho teda ještě, tak kromě pokusu se smrtelnýma hruškama, jsem ještě, vysílal to už je spousta let, jsem přemýšlel, jak se pořád říká, že prostě když se člověk za tou vodou modlí, nebo prostě nad ní nějak medituje, že získá jiné vlastnosti, tak se říká, udělám pokus, tak jsem si vlastně udělal takový zdroj, kterým vlastně indukčním způsobem do vody, do kapaliny, dostával informaci. Já jsem tam vlastně pouštěl Schumannovu frekvenci, bílý šum normálně, thrash metal, takže nějaké zvuk, mantry. Jo, a měl jsem tady těchto 5 typů, od každého byly 3 cibule, aby to prostě bylo zprůměrované. No a vidíte, tam je kontrolní, tam je metal, mantra, šum a šumanová frekvence. Vidíte, že prostě to kořenění a ta vitalita, ten růst prostě je odlišný. Takže to bylo takové docela... Mantra je na tom nejlíp, že? Docela překvapivý, mantra, šumanová frekvence. Překvapivý pokus. No. To je taky pěkná. A metalisti chudáci to mají... Metal nic? No, tež metal. To bylo tak hrozné, že jsem to ani nechtěl poslouchat. To bylo ani nic. Takže máme si mě tam už asi teďka... Asi nějaké bylinky, nebo jestli tam ještě nějaký obrázek. Jo, tak to je ten světelný kořen. Ale to je pěkný. Mm-hmm. Pěkný kousek. Takhle by mělo být. A jak se potom konzumuje nejlépe? Tak oni to i vaří, ale používá se to jako salát. A v klasické čínské medicíně se to suší, síří a pak se to používá buď na práškované nebo v odvaru. Ale patří to mezi velmi mírné léčivo, jako zlepšuje trávení, no a prodlužuje jako roky života, jak jsou prastaré texty. Mm-hmm. A dá se jíst i to zelené, to listí? Ano, to se používá jako saláty taky. Tohle je to brahmí rozmazané, no, nějaké. No, a koupíte ho normálně v akvarijních terárijních potřebách, to se dává do terárií, Bacopa monieri, jo, za 30 korun. A ze dvou rostlinek máte plný škopek za léto. Jo, a co jsem zapomněl říct, u těch malých dětí se to dělá tak, že se ta nať prostě pozbírá nebo ostříhá a zasype se cukrem. A tenhle ten sirup se dává dětem, aby se jim zlepšily mozkové funkce nebo vývoj mozku. Jako. A tohle? To je taky ta Bacopa monieri, to brahmi, kletouci. A dál? No a ještě teda, abych nezapomněl, ještě další, jako velmi zajímavá zelenina. A tady vlastně k tomu řeknu vlastně dvě věci, ke dvou zeleninám. Co je zajímavé pěstovat jako salátovku? Tohle je malabarský špenát. Pochází to taky Indie nebo prostě k jižnější oblasti Asie. A je to opravdu jako velmi lahodná zelenina. Já jsem si ji vybral taky proto, že je šplhavá, plazivá. To znamená, slimáci když rychle vyšplhá, tak slimáci už prostě tam nevylezou. A na letošek mám vymyslené ještě to udělat tak, když ji nasadím, že si vemu, jak bývá takové to svařované pletivo, tenké, pozinkované, tak udělám z toho kruh, kolem dám folii a na ní těsně před tím vrchem dám měděný drát.
No a ten slimák pochopitelně, když přeleze ze zvinku na mít, tak ho to pokope a dál nepůjde prostě. Jo? No, a rostlinka bude mít chráněná, až se dostane na to, tak už by měla být za vodou v podstatě. Jo? Ale aby... horší potom, když se stane to, že těch slimáků už tam bude tolik navršených, že už jako polezou po sobě a jako... Já si myslím, že ty tykady a kady dostanou. No ale taky, tak, Petře, můžeš být obviněn z týrání slimáků. To je jediné zvíře, které si dovolím týrat. Jo. No. Ale abych se vrátil k tomuhle. Ta rostlina je velmi zvláštní tím, že jednak je úžasná chuťově. To je jako mnohem dužnatější špenát náš. Jako. Doroste to do 3 metrů. Dokonce to mi to v ložnici přezimuje normálně, to je taky výhoda. Dá se to celoročně sklízet na nějaké tyči nebo takhle. A hlavně je prostě léčivá. Je léčivá na játra, zlepšuje funkci jater, snižuje jaterní enzymy, když jsou zvýšené. A pro pány zvyšuje velmi výrazně o 100% testosteron. No a z toho usuzují, na tohle výzkumy prostě dělali jako hladinu testosteronu potom, ale nedělali právě na ten hormon mládí, na tu DHEA. A je docela možné, podle toho, jak jako z těch ostatních věcí jsem si jako takhle nějak to dal dohromady, že by to mohlo zvyšovat i hladiny tady těchto hormonů nadledvinek, protože to působí na určité enzymy, které se v tom účastní. Jo, a taky důsledkem zvýšení hormonu mládí je sekundárně zvýšení testosteronu. Takže je docela možné, že ta rostlina je docela prostě na zlepšení vitality a dlouhověkosti. Takže... Zapomněli jsme upozornit, že Petrovi je 107 let. Tak... Díky, že to říkáš. Takže vřele doporučuji tohle celoročně prostě, když to bude mít dost vody, může být na slunci, ale jinak to se spíš trošinku polostíná. No a to druhé, co jsem chtěl v souvislosti s tímto říct, je třeba hrášek. U hrášku zeleného jako nať, když se použije... Konečně to řekne, nás napínal ve vlaku, že nám to teď neřekne, že to řekne až tady. Tak. Hrášek je škodlivý, ano. No. Já je chci vysadit dětem, on mě říká, že je škodlivý. No, hrášek je škodlivý jako ty semena, protože ty semena, když se jedí dlouhodobě ve větším množství pravidelně, třeba po 2 letech, to snižuje fertilitu, myslím, že o 60%. Hrášek? A hladiny testosteronu o 50%. Jo. Já jsem si nepřis... Princezna na hrášku. Princezně to vadit nebude, no, ne. Princovi jo. Já si... Princezna je v pohodě. Jo, takže hrášek, ale právě jsem chtěl říct, ten hrášek třeba co se týká nati, je úžasný, že obsahuje vlastně L-dopu. To, co berou parkinsonici, anebo to, co prostě se jako kapikaču, jako ajurvédská bylina používá na zlepšení vitality, na jako afrodiziakum, na pozbuzení, protože to zvyšuje hladiny dopaminu vlastně, jo, tak většina těchto luštění, na, konkrétně ten hrášek ve velkém množství obsahuje v té nati L-dopu. Jo. Takže salát z hráškové natě je velmi prospěšný na mozkové funkce, na prostě zlepšení vitality. Ale spíš teda nejíst ty hrášky. No, pro pány možná méně hrášku. Já ho mám tak rád. Já už nepotřebuju to. Fertilitu. Ale je možné, že se takhle bude chovat, až prostě uzrálí. Mm-hmm. Protože tam bude asi větší množství už těch estrogeně se chovajících látek, než když je čerstvý, když je sladký. Mm-hmm. Takže můžeš zkoušet ten sladký. Ten sladký. Mm-hmm. Takže takhle k hrášku. Jo, to je taky ten malabarský špenát ještě. No a tohle co ještě, nedávno jsem měl takové jako povídání, mně třeba je velmi blízký buddhismus, jo, ale jsem se setkal i prostě se směry ještě jako extrémnějšími, s Hare Krishna hnutím, který vůbec jako nejedí cibuli, česnek a podobně, protože to generalizovaně má prostě se chovat tamasicky, znemožňovat duchovní růz a podobně. Ale chtěl jsem vám říct o jedné věci, jak lze vlastně česnek upravit, aby nebyl tamasický, aby byl velmi léčivý. To je zase korejská specialita. Mimochodem, jako Japonci, Korejci, oni většinu těch informací nějak převzali nebo transformovali vlastně od Číňanů jako kulturně a jsou tam úžasné myšlenky. A česnek, když se celé ty hlávky dají fermentovat, ale za docela vysoké teploty. Jo? Musí to být od 60 až do 90 stupňů. Nad 70 je optimum. Tak tam vlastně vznikají takové jako
reakce prostě těch složitých cukrů a všeho. A po měsíci ten česnek je úplně hnědý až černý, je medový, prostě mazlavý a je to naprostá lahůdka. Prodává se to v nejlepších hotelích za, myslím, 4 libry jedna ta hlávka. Tak a už je business plan. A jako hlavně ten česnek v této podobě je úžasný imunostimulant na celulární imunitu, na NK buňky, to znamená protinádorovou imunitu. Jo? To je jako úžasná věc. Takže počkej, a fermentuješ ho, tak jak, co s tím? Nad 70 stupňů, jak to teda udělat? No, tak to jsem si udělal zase speciálně prostě. Takže to nemůže tak člověk doma jen tak? Jako já si myslím, že tradičně v té Koreji v létě, když třeba vařili nebo tak, že to měli někde poblíž nějakého toho topného tohodle, ty výkyvy mezi 60 a 90 stupňů nejsou až tak kritické, takže určitě se to dá takhle nějakou to, ten měsíc prostě temperovat a takhle. Komíně. Nebude to třeba tak ideální, ale asi je to použitelné. Musí tam být vlhko. Vlhko, aha. Nesmí to být suchu. A jinak ty máš takovou tu fermentační dozu, ne, udělanou? Udělaných různých dost, jako to víc. Jako, protože já běžně dělám na to je úžasná jako léčivá záležitost, zluštěnin, že jo. A tak se nižší teplotu, jiné podmínky, takže to jsou takové technické hračičky. Co běžně děláš? Na to, ale pouze s jedním, ze dvěma to. Tak. Na to? Nedejme to. A to je, to je bezpečné. Co to je? No, dvě třetí, jako se ptám, co to je? Jako dvěma no, to je tak, že to vzniklo nějak, myslím, ve 13. století, když byla nějaká válka v Japonsku a jeden samuraj si vzal sebou vařené sojové boby a nějak v tom zápalu boje prostě zapomněl a měl je na koňovi v té tašce prostě na hřbetě. No a ono se to vlastně zkazilo za ten v tom horku, aby tam bylo přes 30 stupňů. Na druhý den teda po boji nic nebylo na jídlo, že jo, takhle, tak to ochutnal, zjistil, že to hrozně dobré vlastně. No a tam vzniká vlastně... Ještě, že to přežil ten soud. Ono to bylo zabalené vlastně v rýžovém nějakém něco z rýžové slámy, jako jo. Takže ta bakterie, která vlastně provádí tu fermentaci, je Bacillus subtilis a to je takový jako bacil, který je normálně na té rýži, ale on roste i normálně, nebo žije i normálně u nás, na stéblách, tráva a podobně. No on potřebuje pracovní teplotu od 39 do 42 stupňů, ale co je na něm úžasné, že on vlastně vytváří proteázy, znamená enzymy, které štěpí proteiny a také enzymy, které štěpí krevní sraženiny. Takže moderní medicína používá tu natokinázu vlastně v infuzích, když má někdo trombózu nebo po infarktu, kdy warfarin na tyhle věci jsou schopné zabránit tvorbě, ale nejsou schopné rozpustit vzniklý už tromb. A tohle je schopné rozpouštět. Aha. Tyhle ty trázy. Takže v tomhle je na to úžasné, že je schopné eliminovat případné někde sraženiny nebo zhoršenou cirkulaci v organismu. A také, protože tady tyhle enzymy hrají roli v rozvoji nádorových procesů, protože nádory kolem sebe dělají vlastně vrstvu tady těchhle z těch složitých jako matric, které tělo není schopné rozštěpit. A když člověk takhle baští pravidelně to na to, tak vlastně si takhle může pomoct, aby tyhle procesy dali. A to se dá někde sehnat, nebo se člověk musí sám? Normálně ve zdravé výživě se prodává. Teď nesmí dělat reklamu, že jo? Může. To na to, a může se použít jako starter, samozřejmě. Udělej reklamu. Myslím, že Dobruška prodává ty fermentované... Reklama na Dobrušku. To projde. Dobrá reklama. Nevím, jak se ta firma přesně... A jmenuje se to na to, jo? Mají noji kimči a tyhle věci dělají, takže mají to na to. Ale protože samozřejmě přemýšlel jsem, jako když ten systém může skolabovat a všechno, kde já zeženu na to z dobdušky, že jo, a takhle. A rýže taky daleko roste, že jo. Ty vypadáš, že jsi jako připravený docela. No, tak jsem si říkal, jako tyhle ty bakterie určitě budou na povrchu i ostatního listí, jako u nás. Takže moje pokusy byly, že jsem uvařené vlastně boby zabalil do jarvorových listů pěkně, pohřál a bylo to dobré. Ale to chci nasadit prostě nějaký oves nebo něco takového a na té slámě to zkusit kultivovat. Nemohli by být problém asi. Je to vlastně, tvůj život je nekonečný experiment, jak jsem pochopil. Je to zrušující a zajímavé. To je to nádherný.
A ty teda máš, teďka jako tak skáču do takový, když jsme u té reklamy, ty máš nějaký stránky svoje nebo něco? Ne. Nebo děláš, teda, děláš přednášky? Přednášky mám. Kniha existuje nebo něco, nějaký a text? A knižky lidi chtějí. To už mu říkají dlouho, jako, víš, musíš na něho zatlačit a on to udělá. Tak to musí někdo já, přepsat. Já když něco napíšu, tak to nepřečtu po sobě. Ne, tak to je v pořádku, ty můžeš jenom mluvit a musíš si k sobě posadit někoho, jo. Kdo to prostě zapíše, přepíše. Ale teď se to bude dělat, Jaroslave, protože my vlastně s Petrem děláme ten celoroční kurz, no, kde tyhle informace se zaznamenávají, já to budu natáčet a Petr to sdílí. Můžou a se to tam, bude tak postupně teda? Tak. A teďka se tam můžou, ještě si tam pár míst, můžou se tam lidi klidně přihlásit, jestli chtějí, a tam budou ty informace a z toho pak... Počkej, tomu nerozumím. Pár míst je kde? Na tom kurzu, protože my jsme ho vlastně teďka vyhlásili, protože začíná sezóna a Petr tam vlastně bude sdílit tyhle informace od toho začátku až do konce, víš? Jako, počkej, že... já myslím, že to bude nějak jako online, že to bude... Ono to je fyzicky, je tam varianta fyzicky. A tam je ještě pár míst. Tam je pár míst a pak je tam online, jo, díky, že to říkáš, a ta je jako, že jo, neomezená, protože jo. My vždycky uděláme tu část. Já jsem se lekl, že budete mít online omezený počet... To ne. Člověk neví, jako k čemu dospějete, že jo, v těch nápadech najednou. I tak online maximálně 100 lidí. Ne, protože máme malý pozemek, víš, a tam se nevlezeme úplně. On je totiž... U vás ten kurz. Ano. On je totiž, Peťa, je takový jednak dar pro mě nebo pro nás a zároveň jako takové potvrzení. My jsme se na tu cestu vydali, cestu za pozemkem, za bylinkama, za pěstováním a vlastně o tom jsme nic nevěděli a byli jsme takový, že to bylo jako vevnitř, v srdci, že něco takového chceme, ale jsme teoretici, ani ne teoretici, takový jako vlastně začátečníci. A teď vidíš, že když se na tu cestu vydáš, jak se to skládá, jak jsme různě potkávali ty lidi, každý nás něčím obohatil a teď jsou to vlastně všichni přátelé a Peťa je takovým, nechci říct vrcholem, ale že já jsem vždycky chtěla dělat bylinky a Peťa má neskutečné znalosti o bylinkách a zároveň vznikl takový krásný nápad, že to spojíme, kdy ten náš prostor, který aktuálně vypadá tak, že na části je úplně divočina, na části je jíl s kamenama, takže úžasná, velmi neplodná půda a teď do toho přichází ten Peťa a celý rok budeme spolu tvořit ten i náš pozemek a zúrodňovat tu půdu a bavit se o tom, co kde nasadit a co jak čím léčit a právě třeba co má cenu nasazovat, co nemá. A třeba jako Peťa došel k nám na pozemek a říkal, tady udělejte záhony. A my jsme tou naší neskušeností to místo neviděli. A to je úplně krásné slunečné místo. A my jsme si ho vtipně, ti začátečníci. Je tam kadibouda, no. No ale tak to hnojíte. Už to chystáte. Kdyby kadibouda, ale krásné jako dva dřevníky naplněné dřevem. A teď jsme jako to místo objevili a já říkám, ale ty dřevníky tam jako stíní, víš, to budeme muset asi předělat. A Janek říká, ježiš, to ne, to nebudeme předělat, to by bylo náročné. A za dvě minuty říká, ale asi budeme muset. Takže to jsme takový jako my vtipní začátečníci. A nakonec to bude ještě plod, že jo, a takhle. Nakonec, no. Z dřevníků vznikne oplocení. Jo, že fakt jako má ten dar i vidět, že prostě... Peťa je pro nás dar. No, stejně dobrý, jako Šárka. A co je dobrý, že to bude vlastně zaznamenaný. No. Že to někde bude a pak by se to dalo i přepsat. To je krásná věc. Jo? To znamená, kde se někdo může přihlásit, nebo kde to najde? No, u nás na webu Žít lehce a když tam vlezou, tak na úvodní stránce vlastně je tam, se dozví, je tam pozvánka k tomu kurzu, kliknou na tlačítko více informací a tam si to můžou přečíst. Jo. Mm-hmm. Takže a bude tam toho asi hodně, ty informace teďka mi to sem nenacpem. Ne, tohle je vynikající. No. Tohle je ta hlavní informace, protože samozřejmě takovýhle věci inspirativní, co říká Petr, jsou úžasný, ale polovinu toho zapomenete, že jo, tady je výhoda, že to je nahraný, člověk si to může pustit znovu, tak. Když by chtěl ty informace teda asi nějak usadit, ale ten váš kurz má smysl v tom, že bude trvat průběžně a člověk bude ty zkušenosti teda prakticky si moci do sebe natáhnout, do paměti, do těla, že jo? Protože nosit to jenom v té hlavě jde obtížně. A je to celoroční, že jo? Takže všechny... To už je celoživotní. No to taky. Ale budeme navštěvovat i k Šárce se půjdeme, jak je to tam roste. K těm ostatním lidem z těch příběhů jako navštívíme je. Takže se bude pracovat nejenom u nás, ale vlastně se podíváme i takhle k ostatním, jak to mají a budeme i v přírodě, že jo? Protože nemusíš mít všechno
na pozemku spoustu věcí, jak říká Petr, že jo, taky kopřivy ty nepotřebuješ sadit, že? A je to... Já už stavil takový ty šílence, jak to poslouchají ten pořad a hned vysadějí kopřivy. Budou někam, kde je kopřivové semeno? No ale pozor, já jsem takový šílenec, protože já jsem se Peti dva dny zpátky ptala, říkám, mně zbylo nějaký nasušený kopřivový semínko, když to tady rozhodím, vyroste to. A Peťa říká, ale to si do té hlavní jako pěstební, to si tady sem nedávej, to je fakt jako plevel. Říkám, a já bych to potřeba tak někde blízko. Oni tam přijdou. Tam bude problém vůbec tu plevel s tam dostat. Ten terén je naprosto jako zahlušený plevel a chtěla tomu přispět. Jako. No a co ty jedlé plevely? Jak jsou lidi, co pěstují tu představu jedlých plevelů? Právě já jsem se to snažila sníst minulý rok ten plevel a nepodařilo se zatím. Ne? Tak to bych chtěl prostě jíst plevel, přejít k nám. Není problém. No jak se díváš na jedlé plevely? Na ty? Ale jo, tak všechno člověk taky nemusí jíst. No všechno ne, to já zase nemyslím. Jestli máš nějaký oblíbený plevel. Jako já si myslím, že přece jenom jako pán Bůh dal ty chuťové pohárky a čichové za nějakým účelem, jako úplně. No jasně, ale někdy se za plevel považuje něco, co je skvělý, že jo? Třeba tak kopřiva. Tam jde o to, že... Tam jde o to objevit to, že to právě má tu skvělou chuť a člověka to nenapadne, protože z nějakých důvodů chce jablíčko ze supermarketu. Je to míra vyváženosti a mně připadá, vzhledem ke kvalitě těch potravin, které jsou k dispozici, jako mít co největší podíl prostě těch kalorických, které nás živí. Jo, protože třeba mám na jedné přednášce v Německu byla nějaká klinika, která se specializovala na neplodnost vlastně. A měli tam přes 30 jako mužů, jako velmi bohatí, bankéři, prostě manažeři a podobně. No a jako pořádali, v čem je problém, že prostě nemohou mít děti, protože oni jedli maximálně zdravě. Oni si kupovali samou zeleninu prostě, jo, prakticky nejedli maso a podobně. No a zjistili, že je to díky té zelenině, že ty koncentrace těch pesticidů nebo herbice a všeho možného, prostě co tam je, jsou tak vysoké, že brání vůbec jako tvorbě spermí nebo tak, protože primárně všechny prostředky, které prostě jsou na škůdce jako hmyzí, jsou buď ti, že jsou jako nervově paralytické, znamená se podobají spíš bojovým látkám, anebo jsou vlastně reprodukčně jako destruktivní. Ano. Takže jako opravdu, dokonce někde jsem tam měl v té přednášce, že když se jako odejme jeden díl nějaké zeleninové stravy, takže se šance na otěhotnění nebo fertilita zvýší o 58%. Takže jako moderní zelenina z obchodu je docela jako riziková záležitost. No a já mám teď problém, jo? Protože my jsme dřív, že jo, s Luckou normálně chodili do supermarketu. Prostě chodili jsme tam si vybrat tu zeleninu a tak jsme si mysleli, že super, že jíme zeleninu. No supermarket, super, no to bylo super. A já teď tam vlezu a teď to vidím, jak to svítí na mě. Už to vidím jinak, jo? Už za ty 4 roky tady jako k Šárce dojdu a teď ta mrkev, že jo? Jak Jožka básní o té mrkvi. Tak to chutná fakt jako úplně jinak a i to člověk pozná, když to jí, když je to v té zahrádky, prostě, nebo že jo, i my jsme tento rok už měli svý věci, tak je to úplně o něčem jiném. Takže já když dojdu teďka, já to nemůžu normálně koupit. Já mám jako problém vlastně teďka, když už tam jdu, tak už vlastně mi to nepustí. Takže se dívám, jak tam svítí na ty brambory, jak tam svítí na ty rajčata. Teď to všechno, že jo, září a od čárky, když dovezeš tu mrkvu, tak, nebo tak, tak ona třeba není tak vzhledná, že jo, jak tam, ale prostě vevnitř je, když to chutnáš, tak prostě to poznáš, no, takže mám tak teďka vlastně už prostě takhle, nekupuju. Takhle lze najít nějakýho zemědělce určitě, v okolí, no, ale ne? Jasně, to jasně, skvěle, jasně. Tak my máme tady zemědělce v okolí. No, mimo tak se to komplikujeme. Jak mluví o těch bramborech v obchodech, jako to se málo říká, že když ten brambor je ten týden na tom pultě a pod těma zářivkama, tak ty hladiny solaninu, čakoninu, tady těchto alkaloidů mohou narůst třeba i 100-násobně. Tam je problém v tom, že vlastně poločas v organismu je delší, myslím, než 2 dny. Takže když budete denně jíst ty brambory, tak bude kumulovat tu dávku. Normálně to tělo nemá možnosti ho jako rychleji odbourat. A
jako moc výhodné to není. A to, co se dál třeba neříká ještě k tomu, jako to já hodně teď brousím jinde, ale spousta lidí má obavy prostě z lepku, že jo? Protože zvýší permeabilitu střevní stěny na nějaké 2-3 hodiny. Propustnost. U ne celý jak u normálních lidí, celý jako to ještě jinak. Ale tyhle, ten solanin třeba, nebo ten čakonín, anebo tomatin z rajčat, je mnohem, myslím, ten tomatin je 60krát toxičtější a ten způsobí vlastně, nebo papriky, jsou asi nejhorší v tomhle pálivé, způsobí vlastně prostupnost té střevní stěny pro nějaké fragmenty proteinu a všeho na desítky hodin. Jo? A tím si člověk poškodí vlastně imunitní reakci, dostane do systému to, co vůbec nemá. No, o tom to se vůbec nemluví. To je... Takže teď je trend, ty pálivé jídla, všechno pálivé a tohle. No, tak ty... To já vždycky jako zazlívám těm východním kulturám, které tak jako obdivuju. Oni dřív používali velmi ušlechtilé koření, prostě pepře, dlouhý pepř, normální pepř, zázvor, podobně, které se chovají v případě pepře naopak. Ten zlepšuje prostě ten stav té střevní stěny. A oni teďka masivně, protože to dobře roste, pěstují rajčata, papriky a s tímhle koření. A ani netuší, že si tím zhoršují zdraví. Přitom mají takovouhle hlubokou tradici a takové možnosti použít něco jiného. Takže to je taková depresivní chvilka. Bylo to cítit, že? Tak jako, no to je potom hrozné, člověk přijde domů, otevře lednici. Sakra! Ale teda, abych to napravil trošku, tak tu zvýšenou propustnost té střevní stěny a to poškození můžete kompenzovat jednak tím pepřem, když přidáte k něčem, co škodí, a hlavně pak novým kořením a bobkovým listem. Obojí zlepšuje integritu střevní stěny. A jak ta kurkuma, tak je hodně zmiňovaná? Kurkuma ta jako v tomhle není dobrá, ona tlumí záněty, má protinádorové účinky, všechno je v pořádku, ale ona je na sliznice taková jako nešetrná. Proto se nesmí dávat třeba dřevařům, protože mu třeba i začát krvácet. Takže s kurkumy se užívá jako míň. A taky se používá třeba s tím pepřem, protože jednak zvyšuje vstřebatelnost kurkuminu a zlepšuje prostě vůbec jako to chování. Máte nějakou otázku, tak tady tomu? Běží ve vás? Já můžu. Ano? Jaký teda ty kalorické výživní plodiny bychom teda měli pěstovat jako pro tu soběstačnost? Zatím jsme mluvili rozhodně spíš o těch bylinkách. Tak potřebujete tam základní prostě škroby, pokud to nejsou nějaké obiloviny, což jako doma si málo do obiloviny pěstuje, tam je potřeba nějakou techniku, tak z toho zbudou prostě ty brambory, prostě nějaké jako denkové věci, které jsou výhodné na rozdíl od plodin, že alkalizují organismus, protože je hodně draslíku a chovají se vůbec alkalicky. Kdyby tu se dali pěstovat líp prostě sladké brambory, bylo by to lepší řešení, jo? Ale aspoň ty normální. A existují dva patenty, jeden je arabský a jeden je, myslím, že korejský, jak upravit brambory, aby ta toxicita toho solaninu byla eliminovaná. Jeden z nich funguje na principu tomu, že solanin se degraduje kyselou hydrolýzou. To znamená, že se to prostě vaří v kyselém prostředí. Zkuste pobrouzat po tom patentu. A ta druhá je úplný opak, že vymývání toho solaninu z té hlízy, který je většinou na povrchu, je v alkalickém prostředí. Takže se to vaří s alkáliem a se sodou a sjednáte sloučiny, které jsou v česneku, napomáhají štěpení toho solaninu. Takže když budete louhovat nebo prostě mě namočené brambory v teplejší vodě alkalické s česnekem, tak rozložíte velký podíl toho solaninu. Jo, ten druhý z těch patentů. Ten kmín teda nepomáhá? Ne, kmín nepomáhá. Ale někdo mě říkal, že dřív se nějak tradičně brambory snad s česnekem tady vařily v Česku. Nevím, já si to teda nepamatuju, nevím, ale... A jak ještě topinambury? Topinambury nejsou pro každého. Kdo už je prostě na ně zvyklý a má mikrobiom posunutý tím směrem, že je schopný to efektivně zpracovat, tak budíš, ale člověk, který není zvyklý a nemá takhle nastavenou mikroflóru, může mít docela kruté bolesti, křeče a zvracení je takhle. Jo? Protože tam jsou špatně stravitelné vlastně polysacharidy. Jak dlouho trvá to při nastavení? No, měsíc, dva. Jo? A hlavně je to prostě hůř dostupné, jo? Protože z těch škrobů člověk vyzíská tu energii mnohem efektivněji zrychlejc. Z tohohle hůř. Jo? I když je pravda, že
velmi otýlí lidé mají tak dokonalý mikrobiom, že jsou schopni metabolizovat celulózu, papír prostě. Proto to je zubno. Myslím, jako. Že v jaderné válce topinambur nebude brát škodliviny ze země. To zase tak optimisticky. Tento pokus ještě nedělal. Snad nebude mít příležitost. Takže brambory. Brambory, no a pak potřebujete nějaké luštěniny. Pokud teda nechováte ovečky, nemáte prostě nějaký zdroj toho mlíka, tvarohu nebo takhle, tak potřebujete nějaké luštěniny. No a pak je otázka teda, takové ušlechtilejší jsou třeba cizena, že jo. Soja je geniální v tom, že má největší obsah proteinů, ale má taky velký obsah antinutrientů, takže nefermentovaná soja je pro tělo velmi nebezpečná v podstatě. Jo. Jednak nefermentovaná. Jako na tom východě se naprosto běžně fermentuje, ať už ve formě tempehu, nata nebo prostě jiných věcí. Jo, ekvivalenty toho nata existují od Nepálu až po Japonsko. Všechny země v nějaké podobě s nějakým názvem to prostě fermentují. Jo. Ale ono obecně to fermentování prospívá, ne? Zlepšuje to stravitelnost, přetráví to vlastně pro tělo. Takže nám zbývá teda ten hrášek, který je tradiční tady. Sice pochází vlastně od Římané, nám ho sem dotáhli z jihu, že jo. Tady původní luštěnina v podstatě není asi žádná. Jo, stejně tak jako tady původní byl maximálně pastiňák. Ani mrkev, ani petrželí je tady opravdu původně, není téměř nic. Saláty taky Římané. Ten tuřín ještě, že jo? Ten taky není původní. Není? No. A jak kukuřice? Kukuřice. Nemyslím, že je původní, ale jestli... Kukuřice jako je nevýhodná, že blokuje střebávání, myslím, že B3 vitamínu. A ona se tradičně upravovala u těch Indiánů, že se máčila v alkalickém roztoku ve vápně v podstatě. Jako jo. Jo, jako není to moc jako výhra, ale má obrovský jako výnos z plochy, co se týká kalorií. To též platí pro ty brambory a z těch ruštěnin to platí třeba pro... Runner bean pro šváby, co se nazývají ty červené plazivé vlastně fazole. Ty mají, myslím, 12,5 tuny z hektaru, jako hodně velký výnos, ale jsou trošku háklivější. Já jsem třeba hledal nějakou jako optimální luštěninu pro Valašsko, kde je jako Chladnic, a našel jsem hrozně zajímavé stránky v Anglii, to by se chtěl potom podívat, kde je hodnocení desítek sort prostě různých fazolí, na výnos prostě z plochy, a tam vycházely nejlíp fazole Pinto a to, co se tady nazývá čočko fazole. No, tam byl výnos dvojnásobný, než je u té Runner Beans. Jako, no. Protože ta normální plazivá fazole, kterou tady znáte někdy jako okrasnou, ona má ráda ne plné slunko, potřebuje vláhu a potřebuje vlhčejíc a chladnějíc k večeru. Protože ona z květu nenasadí plody. Jo, to jako... znám. Pět let pěstuju a ani jeden rok nemám plody. No a hlavně ona opravdu... Svah a jako když začnou dřív mrazy, tak vám nedozraje. Zkuste si zehnat tu čočko fazoli, pea bean, anglicky je to odrůda, která je stará tady na kontinentě přes 400 let. V Anglii se pěstuje od roku 1600 něco. Dohady jsou o původu. Možná dokonce je to nepříbuzné normálním fazolím, že to pochází někde ze střední Afriky, ale je adaptovaná u naše podmínky a má takovýhle velký výnos. Vypadá prostě. Já jsem měl loni, jsem nasadil teda i Pinto, i tady tuhle. No a protože Pinto jsem nezehnal už, která by byla v našich podmínkách pěstovaná, tak jsem si koupil ve zdravé výživě Pinto z Afriky. Pinto z Afriky se probrala, začala růst až červnu nějak, jako. Jo? Takže to jsem neuspěl, ale ta čočko fazole, ta píbín, narostla fakt krásná, opravdu stojí. A co ty indiánské maniok, čuňa a takový ty, co oni jedí, takový ty hlízy? Tak tady na to není tak teplo. Tady fakt jako... No takhle tohle, to oni tam pěstují v Peru, v Kusku, 3,5 tisíce metrech nad mořem. Jižní Morava třeba někde? Ale je to samozřejmě úplně jiný, jako to počasí, jde o to, jako hlavně v těch vysokých nadmořských výškách, jako to Peru a podobně, tam můžete ve 4-5 kilometrech mít zapuštěné skleníky a fungovat perfektně, dokonce banány, jako pěstovat v takových nadmořských výškách v Mumbai nebo tam prostě na jihu, protože tam není oblačnost, tam máte sluneční zisky a máte v tom skleníku teplo, zatímco tady vám přijdou mraky a máte tam prostě zimu, prostě stane vede. Tady byla nějaká otázka, tady někdo něco volal předtím. Já jsem se jenom zeptala,
na ty brambory, jak se alkalizují, že vlastně se to nechá přes noc jako v vodě? Ne, soda. Soda bikarboně a pak s česnekem povařit. No, jako je dobré, aby to mohlo enzymaticky rozštěpit ten solanin, tak jako nesmíte jít před těch 45 stupňů, vždycky enzymy se takhle likvidují, takže musíte to mít jenom v teplé vodě chvíli, anebo pomalu jít do toho varu, aby to stihlo nějak reagovat. Ale vaří to i v té soda bikarboně? No, pak už jo. No, stejně v kyselém zemách, když uvaříte, bude tvrdý, si myslím, co si tak pamatuju matně. No a zelí? Co zelí? Co to zelí? Zelí, no jako plodina. Jo, pěstovat, jako, nepěstovat, tak úžasné, nakládat jako, na zimu. Se dál zpracovat na ty fermentované tyhle, ale kaloricky to není podstatná plodina. A teď záleží, jak tu zahradu člověk pojme, nebo v jaké situaci bude a v jaké lokalitě. Kdyby šlo do tuhého, jak jako to mám takhle, proč jsem to takhle jako vymýšlel, tak jako mě nebude zajímat lupení a zelí, ale potřebuji kalorie, abych prostě udržel hmotnost, energii, aby mohl pracovat. Jo? Takže nebudu pěstovat jako zbytečná, neefektivní věc. A co budeš pěstovat? Brambory? A ty řetkve, řepy a tyhle ty věci? Jo, vodnice třeba je úžasná. Ano, to je skvělá. Mimochodem, víte, odkud pochází vodnice? No přece z vody. Teda, jako to je manželka vodníka. Když se to říká, jako, že je to nejpopulárnější v Japonsku teďka, že jo? Mm-hmm. A ona pochází z Atlasu, ze severní Afriky. Aha. A stama vlastně, myslím, že nakonec Alexander Makedonský nebo někdo při té cestě na východ to tam donesl, tam se to stalo nejoblíbenější zeleninou a po těch 2000 letech, nebo jak to přišlo sem, jakože japonská vodnice. Mm-hmm. Ale tohle to mrkev, proti mrkvi nebudeš nic mít. Mrkev taky pochází z Perzie. No co ta Hokkaido, ta dýně? Hokkaido, jako to nemá moc kalorií. Ne? No. Jako, určitě proti gustu žádný disputát. Samozřejmě potřeba mít jako pestovou tu stravu, ale záleží prostě na gustu a chuti. Že? Celer? Celer jako, a zvlášť nať ve větším množství jako zvyšuje alergické reakce organizmu. Sakra. Takže brambory. Petržel? Nať ve velkém množství dráží ledviny. No, ale ve velké. To je pochutina, to je prostě náchucení. No jasně, takhle. No, tak se takže, tě ptám. Jako jak... Jo, pastiňák se takhle nechová. Ten se používal i dřív jako kalorická plodina, má taky největší výnos po bramborách. No. A no, musí se opatrno začínat z toho důvodu, že podobně jako ten, no co jsme se bavili, co to nadýmá, no. Hrášek? Ne. To je světelný kvůr, ne? Jeruzalémský artičok, no, jak se tam řekne česky, no. Artičok? Ne. No to, čím se krmí králíci na Valašsku a co tady někdo chtěl jako postovat. Teď mám to okno. Jako myslíš, že... Musíš jíst víc takový ten na ten... Ne, tak... Tu paměť. Ty hlízy, co se jedí jako... Ty indiánské topinambury. Topinambury. Takže pastiňák obsahuje taky velké množství polysacharidů, které jsou, nebo oligosacharidů, které jsou těžko stravitelné. Takže v té první fázi to člověk jako hůř bude trávit to nadýmat. A kedlubny? Když jsme se dotkli kedlubnu? Jo, tak tam je převaha vody. To je zase tak jako... Samá voda. Pokutina, není to klíčová, ani se týká proteinu, protože zákonitě musíš dodat prostě organismu určité množství proteinů, škrobu na energii, proteinu na budování tkání a toho dalšího. Jo, a takhle je to potřeba prostě poskládat. A bretariánství? To jsem neskoušel, protože jako člověk má nějaké ty chutě, zase to je škoda, že... V příštím životě. Takže... A třeba řapíka, celer, spíš s ohledem na zdraví. Jo, jako říkám, to jsou stejně jako pochutiny. Jo? A u toho celeru vím, že prostě tu reaktivitu alergickou prostě může navyšovat. Cibule? Otázka na cibuli? Jo, to je základní plodina, že jo? Ta je jako nezbytná přípravu. A ta bulva celeru se tady ptají, ne ta nať, ale... Jo, obojí. No, jako zajímavé je, že celerové semeno se používá jako na zlepšení trávení a samo o sobě snižuje jako hladiny histaminu a působí protialergicky. Jo, působí opačně než ta rostlina. Aha. Jo, jako. Můžu ještě, co třeba bob? Ano, výborné. Tam ten obrázek možná byl, i toho bobu. A ten je
ještě lepší než ten hrášek, co se týká té L-dopy. Obsahuje ještě větší množství vlastně prekurzorů nebo pro tvorbu dopaminu a používá se jako salátovka. Je potřeba si dát pozor, u natě to nevadí, ale kdo by chtěl bob jako luštěninu, tak si musí dát pozor, jestli nepatří mezi 2% populace, zvlášť teda v jižnějších zemích. Protože poznáte to tak, když nedostanete malárii, tak nesmíte jíst bob, protože by vás mohl zabít. To vzniklo vývojově vlastně tak, že to mění trošku vlastnosti vlastně krve tak, že ten, kdo vlastně může konzumovat ten bob, tak ta jeho krev není způsobila pro pomnožení parazita, který způsobuje malárii. No a ti lidé, kteří vlastně teda, kteří ne, to znamená většinou, jako Afričané, někteří jsou jako imunní vůči alergii, malárii, a tyhle 2%, které třeba mají potomstvo někde v oblasti jižní Itálie nebo podobně, pro ty může být velmi riskantní jíst bob, jako boby, protože by se jim srazila krev. Tam dochází hemolýze prostě a mohli by zemřít. Takže když přijde návštěva z cizí země, z Afriky nebo z tam těch končin, tak třeba jim nedělat bob. Jo, no to je potřeba, to je taková zvláštní jako vývojová tahle. No. Petře, já mám dotaz, vracím se trošku k kopřivě, ale vědě, co konopí, protože to taky v podstatě plevo, to roste všude a semeno a všechno to má naprosto. No, konopí, to je takové jako zajímavé téma. Ve východních systémech, zvlášť čínské medicíně, třeba konopné semeno jako potravina je vysoce ohodnocené. A i u nás ve 30. letech, když ještě se prostě léčili děti s tuberkulózou v sanatoriích, na to možná potom ještě navážu něčím zajímavějším, tak docent Kubelík měl zpracovaný jako léčebný plán, jako dietu speciální, která obsahovala konopné semeno a vycházelo to z nějakých jako ruských původních výživových výzkumů. A to bylo naprosto geniální, protože oni byli schopni děti, které byly úplně ve velmi špatné stavu, jako na umřití, během půl roku, díky takhle poskládané výživě, dostat do perfektního stavu a úplně eliminovat prostě tenhle proces tuberkulózní. Jo. Tam byla ještě součást toho čerstvá smetana, tvaroh jako čerstvý, mrkev, ovesné vločky, takové, zkuste pobrouzat. Ale to nebylo z Kauflandu. Bylo to stažené, tato práce odborná, to měla Olomoucká univerzita Palackého a dali si to tam lidé, kteří pěstují konopí jako na stránky. Mm-hmm. Ale bylo to tam odstraněné. Když tak si můžete vzít na mne mail, já to mám na disku, můžu to jako poslat. Naprosto geniální výživa pro nemocného člověka ve velmi těžkém stavu. Bylo by to použitelné pro nějaké jako nádorové procesy, jako léčebná dieta, opravdu geniální. Takže konopí jako semeno je výborné. Co se týká natě, ani jeden z těch východních systémů nedoporučuje prostě používat delší dobu, protože, jak říkají klasické texty čínské, kolem roku 1300, tak kdo ve větší množství používá konopí, začne vidět prostě duchy a tohle a zhorší se jeho potence, efektivita prostě a dojde k rozkládání osobnosti. Takže opravdu je to... A kořen? Otázka na nevím, kořen? kolik THC nebo tady těch přírodů měla teď kořen obsahuje. To nevím, to bych teďka vykladal blbosti. A neskoušel jste drtit listy a dávat se všechny vody a... Ne, jako myslím si, že konopí se takhle nebude chovat jako ta živá voda z toho důvodu, že u té kopřivy je to v důvodu extrémního množství chlorofilu a má to jiné složení. Protože já jsem zkoušel, samozřejmě první se mi napadlo v rámci pokusu odvary ze spousty léčivých bylin a měřil jsem redox, pH a takhle. Žádná z těch léčivek se tomu neblížila. Ta kopřiva byla naprosto výjimečná, řádově. Díky. A ještě takhle, když máte ty prášky, tak jak to potom užíváte, jako v jaké intenzitě, aby se člověk třeba nepředávkoval? Do... Jako člověk to může dát užičku třeba do polívky nebo takhle, jo, nebo to fakt zapít. Nebo, jo. Jako... A je to teda lepší takhle na sucho, že má to teda víc těch vitaminů, než bych si udělal třeba kopřivový čaj? Tak je to koncentrát a hlavně kopřiva je protizánětlivě, nebo dokonce ona
obsahuje vlastně alfa blokátor, to znamená, zlepšuje třeba ty parametry kolem potíží z prostaty, kdy třeba ti muži mají dráždění, namočení, že funguje jako ty léky, ale jenom v tom případě, že si je není vařená, jo, pak už tak nefunguje. Takže sušená, jako neuvařená, má tyhle protizánětlivé a tyhle z ty účinky. Mm-hmm. Ano? V té potřebě, to znamená, že člověk vlastně je takový trend, že třeba pití toho potřebujího čaje můžete pít třeba maximálně 14 dní, 3 dny a tenhle koncentrát můžete užívat jak dlouho, nebo... Oni to třeba v Nepálu přidávají do mouky, aby zvětšili její výživovou hodnotu a dělali, myslím, Litevci nějaké výzkumy, použít to jako doplněk do potravy, jo, protože to dodá obrovské množství minerálů. Jo. Jediné, co tam je možná limitující, je ten hypoglykemický efekt, že to opravdu jako stlačí cukr o těch 60% na víc jak půl dne. Jo. Takže člověk, který by byl velmi hubený, neměl zásoby glykogenu a nedostal se třeba k jídlu další dobu, tak by mohl mít problémy. Mohl by přinejmenším velmi nervózní, nebo prostě mu mohl spadnout cukr. Ono to asi bude jako u všeho, že člověk ho si to musí sám zkoušet, ohmatat a přijít na to, co mu vyhovuje a co ne. Protože já tady ještě chci k tomu říct, že u každého člověka to může fungovat zase jinak. Je to tak. Všeho s mírou prostě. Že nezbývá, než se pustit na pole těch osobních výzkumů, průzkumů a ověřovat si ty věci sám, brát nějakou inspiraci, že jo, ale nebrát nic úplně doslovně, nebo, jo, protože pak to někdy některý lidi trošku zblbne, protože mají pocit, že něco přečtou, teď tam dodržují pořád nějaký přesný pravidla a akorát si nevšimnou, že patří mezi 2% těch, kteří zrovna to nemají jíst, jo, nebo tak, jo. Takže trošku sledovat reakce těla, že jo, a zkoumat, jak to... Ale to je i s tou soběstačností vlastně, že i ta soběstačnost podle mě jako... Nejdeme do extrému, jo? Soběstačnost úplná není možná, ale jako soběstačnost, když už se k ní chceme přiblížit, tak jakože, že právě to, co říkáš, že ty, Jaroslave, že vycházíš ze sebe, jo? Že jsi sám soběstačný v tom, že přebíráš zodpovědnost z nějaké části za svůj život a že chceš vyvinout nějakou energii, jak říkáš třeba i tomu prozkoumání, třeba některých těch věcí, co to s tebou dělá, že jdeš do toho i sám, že se sám člověk zajímá o to a zkouší to na sobě, že jo, a nepřenechává to na té druhé straně, že tady mi někdo naordinuje a řekne, že já mám udělat tohle a já to prostě jdu a udělám to, protože mi to on řekl, že jo. Tak to mi přijde taky jako... Ta soběstačnost samozřejmě je možná, ale ta funguje ve chvíli, kdyby existovala spolupráce. Tak. A ve chvíli té přirozené spolupráce, toho společenství, no tak je to soběstačný, to společenství, protože si to doplní to, co je potřeba. Problém nastává, když se do hry vkládá, dejme tomu to, čemu se říká ego, určitý touha něco jako by omezovat nebo rozdělovat a oddělovat, no a pak najednou... To je jedna věc. A druhá věc je, že když se do hry vloží zájem jako finanční, je nad, řekněme, nad zájmem zdravotním, energetickým, spirituálním, je tam prostě nějaký zájem finanční, aby výnos byl co největší, no tak se trošku ošidí tu, jako ta kvalita, nebo se tam nadspou ty hnojiva, tím se to potlačí, se tam i ale ty věci, které člověk potřebuje. To znamená, celý ten, to, o čem se bavíme, je jakýsi pěstování vědomí toho přirozeného právě možnosti toho společenství, těch jaksi nabídek, které tady jsou z toho prostoru, z přírody a spíš hledat tu cestu k tomu propojení tak vzájemnému, než aby jako člověk sám někde tak jako se snažil izolovaně nějak být soběstačný, protože toho asi vyčerpá. Jo. Takže to myslím, že je to taková souhra toho, že člověk sám dělá pro sebe to, co považuje za přínosný, a zároveň jsme v tom prostoru společným, že jo? A to se nějak zapomíná. No, stejně v té komunitě nebo takhle je to taky, kdyby opravdu byly nějaké horší časy, tak i ty vybudované zdroje není možné uhájit jednotlivcem. No. Potřeba skupina. Ale tam je trošku problém, to vím, kamarád prostě taky dal k dispozici půdu jako lidem, aby si tam mohli sázet a takto. A ono to bývá tak, jako chtělí se, ale chce natchnout pro to. Ale neuvědomí si, že to prostě jako námaha, úsilí a je potřeba cílevědomě jako to dokončit. Takže tam přijde spousta nadšených mladých lidí, nasadí rostlinky
ale přijdou po druhé, po třetí a pak už on musí všechno přijít, on už to musí potom nějak zpracovat všechno, že toho nechají třeba. No, že jako, ale jo, takže není ta dostatečná motivace, anebo ten strach nebo tlak zatím žádný. No nebo vědomí jako takový, že jo, protože prostě když tam máš spoustu zajímavých, můžeš surfovat na internetu o jiných věcech, takže tady to tě zdržuje. Ono je to nějaké nalezení určitý tý trpělivosti, klidu, že jo, a nějakého vědomí toho, že toto je ono, ta přítomnost, to je ten život skutečný a v něm jsem živej. V těch ostatních náhražkách nejsem živej, tam to můžu to konzumovat. No. A těch nabídek je dneska fůra, že jo, a je to složitý, protože třeba i indiáni, kdybychom si řekli, i u indiánských kmenů je mnohdy problém, že mladí chtějí spíš jako nějaký mobil a někam odejít do města. A jak říká Mnislav Zelený, když je špatný náčelník, musí tam být dobrý náčelník. A když je dobrý náčelník, tak se indiáni drží v tom pralese, v džungli, jsou tam, jo, jsou tam, kam patřej, i když tam mají třeba mobil a motorku a tyhle věci, oni si tam tahají, ale zůstávají tam. A tam jsou doma. A tam jsou zdraví. Tam jim to funguje. No, takže je to takový, myslím, že ta doba je dobrá v tom, že už je tak rozklížená, že nás nutí přímo se obracet těmhle těm otázkám a jak si staví je před nás do toho společného pole a my tak. Se díky tomu zase můžeme vracet k nějakým přirozenějším věcem. No. To v tom je to dobrý. Jak se ještě můžu vrátit? Chtěla bych se zeptat, co třeba pampeliška? To jsem zapomněl. Jako je to jedna excelentní léčivo, to řeknu za chvilku, ale patří k těm salátovkám a když se třeba jako bělí, když se přikryje květináč nebo takhle, tak je to docela lahůdka. To nedělám, ale jako třeba nasušit to by mělo smysl nebo ne? Jako je výborné nasušit si nať i s kořenem, to se používá v čínské medicíně jako vysoce ceněné léčivo, zvlášť třeba pro ženy, protože ona má afinitu k dráze jater, která prochází přes prsa, takže se to používá jako léčivo na unosní prsou, na různé cysty, jako tyhle útvary, kromě toho zlepšuje trávení. Že? A docela zajímavé je, že ve 30. letech, kdy ještě nebyla chemoterapie a podobně, tak jsou v lékařských novinách, nebo tak jsem našel v archivních nějakých těle, tam byli dva pacienti, kteří měli nějaké procesy jako močový měchýř a v trávicím traktu, které už nebyly operovatelné a byl to prostě terminální stav. No a nějak, nevím kdo nebo jak, jim doporučil prostě kůru z pampelišky, no a ti lidé se uzdravili. Protože ona se používá podobně jako s violkou a takhle na východě jako protinádorový prostředek. A je dobré z toho vařit čaj nebo tinkturu dělat? Já to většinou pacientům jako suším jako jemný prášek a je tam možná taková zajímavá souvislost, že jeden složitý cukr, vemu to z jiné strany, nádorové buňky mají receptory vlastně pro glukózu. Protože to je pro ně základní vlastně surovina. Mimochodem, ty receptory jsou identické s receptory pro C vitamin. Takže tam, kde se naváže glukóza, se už nedostane C vitamin. No ale zároveň prostě ty receptory jsou schopné vázat manózu, ale ta funguje tak, že pak nedovoluje, aby do těch nádorů se dostávala ta glukóza v tom množství. A je to specifické pro ty nádorové buňky. Takže proto je známé, že některé typy nádorů jsou schopné úplně jako zablokovat růst nebo prostě eliminovat přítomností manózy. To je to, co se dává v brusinkách na infekce močových cest. A obrovské množství manózy je ve dvou rostlinách. V koření pampelišky a v koření světelném. Potom ještě třeba květ. Tak spolu s tou natí se suší na východě, nic jako kromě těch laskomin, které si z toho dělají, jako nevím. No, možná k tomu, když tady máme ten čas a ty jsi tady, tak tyhle informace vlastně ohledně té pampelišky a tak jsou v tom Petrovém příběhu, i v těch bonusových materiálech. Ten, co to není. Ale máme tu Petra, takže je to dobrý. A tam vlastně my procházíme s Petrem, on tam má ve Vysokém poli, tam spolu organizoval, vytvořil takovou blinkovku, tam jsou jednotlivé oddělení na všechny ty ústrojí, jo, jakože zažívací a podobně. Blinky jsou tam na ty jednotlivé prostě věci, o nich tam hezky povídá, takže je to tam. Jo. A kdyby třeba jste to chtěli hledat, tak jenom, že to není poslední možnost, jak třeba se dostat k nějakým informacím. Jo.
A můžeme ještě teda jenom se zeptat na kozí nohu. Bršlici? Jo. Já ji mám hromadu za plotem. Jako já bych tam trošku byl opatrný s tou citlivosti, fotocitlivosti a podobně, jako nepřeháně to asi. Jo, že větší množství si myslím, že ta rostlina není až tak moc jako prospěšná. Mm-hmm. Rozhodně prostě ta lebeda nebo prostě ta červená řepana nebo tahle je bezpečnější než ty okoličná, to jsou někdy stýká reaktivity na světlo no takhle jako horší. Můžu si udělat reklamu tady? Ne, je to tak, že když jsem se zmiňoval, co jsou vlastně ty hlavní přínosy toho, že je člověk zahradník, že pobývá prostě na té zahradě, včetně těch duchovních aspektů a všeho, tak jsem tam zmínil, že je hrozně důležité, že vlastně pobývá na slunci. A lidi vůbec netuší, jak to slunce je klíčové prostě pro zdraví. Já mám teďka už vlastně už před covidem jsem začal přednášku o světle a vlivu na zdraví a na imunitu a tam jsou naprosto jako myslím, že úžasné informace ze starých archivů od 30. let až po nejmodernější výzkumy až po to, že třeba krmili červíky zelenou hmotou, která má chlorofil a oni byli schopni ti červíci metabolizovat vlastně a získávat energii vlastně ze světla tímhle. No, i nějaké myši takhle měly jako tohle. No ale co bych chtěl jako říct, to, že ten člověk je převážnou část dne na tom sluníčku, na zahradě, je strašně důležité, protože člověk jako takový je stvořený na to být venku. To, co je tam základní myšlenka, my si myslíme, že to je pro nás důležité, protože díky němu vidíme. Ale to je jenom zlomek toho. Protože slunce má zhruba 9% složky v ultrafialovém spektru. Ta necelá polovina je v tom viditelném, co my vidíme, a další trošku víc jak polovina je v infračerveném. Mm-hmm. A to třeba v té přednášce jako všechno je takové jako pro zajímavosti, že jednak ta infračervená složka je schopná pronikat pokožkou jako, a je zdrojem energie. Vemte si, že ty solární panely mají pík jako v létě kolem kilowatty, že jo, při plném oslunění. A z toho polovina těch 500 W na ten metr dopadá v tom infračerveném pásmu. Znamená, ten člověk svým tělem absorbuje půl kilowatty v podstatě, kdyby ležel vodorovně někde na zemi. Jo? To je strašně moc. A mě vlastně k tomhle zkoumání ohledně světla přivedly rostliny, protože vidím, co dělají zvlášť takové ty vzácné, jak nemají to UV záření, které je v těch horách. Tak prostě je napadnou patogeny, houby, plísně, jo? Nebo nové skleníky, které jsou z polikarbonátu, mají ten cut-off, že odřezávají prostě to ultrafialové záření ještě dál než vlastně sklo, takže jsou jako horší trošku v tomhle. Nebo brýle třeba. No a pak třeba to tam zmiňuji, byl jeden velmi moudrý pán, John Nathan Ott v 50. letech v Americe. On byl úředníkem v bance, takže měl spoustu peněz a měl koníčka focení. A byl extrémně technicky zručný, takže on si vyráběl různé speciální fotoaparáty na sekvenční snímkování a podobně. A prostě byl zaujatý zkoumáním přírody. On potom dělal i na zakázku třeba pro Hollywood jako sekvenční snímky, rozvíjení květů a podobné jako věci. A přitom neustále pozoroval. Úžasný pozorovací talent prostě. A tam vykládá, jak podstatné je prostě ty složky záření nejenom pro ty rostliny, ale pro člověka. No. Kromě toho možná jako takovou zajímavost, jo, takový pokus jeden, že další složky záření, které nevnímáme ani nedokážeme vlastně popsat, znáte mimózu, že? Mimóza pudika, která sklopí listy, když na ní klepnete, nebo takhle, když je tma, tak taky zavře lístky. No, on dělal pokus, že tu rostlinu pichl do sklepa a teď pozoroval i prostě přišel večer, ona tam měla pořád stejně, jako nevěděla, jestli den nebo noc, ale večer prostě jako sklopila lístky. Jo, takže věděl, že reaguje ještě na něco jiného z toho sluníčka, než je světlo vlastní, protože ví, že je večer a ne den. A pak udělal pokus, že odvezl milou mimózu někde do uhelného dolu a spustili do 650 metrů a tam už nereagovala. Takže nějaká složka záření, ze světelným to nemá nic společného, dávala informaci té rostlině ze slunce, že je den nebo noc. No ale abych se vrátil k tomu panu Ottovi, tak on
vypozoroval, že lidé, kteří mají nádorové procesy, když nosí brýle, anebo jsou neustále v místnostech, že ty procesy jsou mnohem rychlejší. Zjistil, že určitá část, pravděpodobně UVB složky, mění chování imunity v neprospěch rozvoje nádorových procesů. A stejně tak ještě odbočím, ta informace nepatří sice k tématu, ale je velmi důležitá pro lidi, proto bych vám ji rád řekl. V Americe jedna firma, která připravovala laboratorní zvířata pro výzkumy medicínské, kde se prostě naočkují nádory a sleduje se jejich vývoj, tak jak připravovala tyhle zvířata, na to měla speciální prostě budovu, kde měli koje nebo místnosti, byla chodba normálně osvětlená zářivkama a v těch dveřích byly prostě průzory, kde se dívali dovnitř, co se tam děje. Ale kromě toho, že to byla stará budova, tak ty dveře jim moc netěsnily a byla tam ještě spáda, kterou prosvítalo. No oni zjistili potom, že ty zvířata, které už mají naočkovaný nějaký nádor, když jsou v noci, když má být úplná tma, exponovaní tady tímhle minimálním světlem z toho průzoru, které bylo ekvivalentem kolem 10-20 luxů, to je nějaký 10 svíček, tak ty nádory rostly 3 až 5krát rychlejc. Takže takhle se poznalo, pak se to věřilo na dalších jako experimentech, že i tak malinké množství světla v noci prostě urychluje růst nádoru. A není to jenom otázka melatoninu. Víte, že když budete chovat kuřata, jak tady Šárka, že prostě když jim nebudete svítit a topit, tak neporostou. Když nebudou venku, všechny, anebo... Všechny živé bytosti potřebují to světlo a teplo a to je stimulant růstu. Platí to i u těch nádorů. Takže třeba ženy, které mají nádor prsu, jsou po oblaci, dostanou vlastně hormonální blokátor, tak ten blokátor, pokud ta žena v noci má světlo, nefunguje. Ten lék funguje pouze, když je v úplné tmě. Proto říkám, jak je to velmi důležité. A jeden moudrý americký vědec říká, pokud v noci, když se probudíte, dáte před sebe takhle ruce v té místnosti a vidíte je, jejich obrysy, je to špatně. V noci má být úplná tma. Jo. Ale abych se vrátil k našemu tématu, to slunko, stejně jako tyhle ty složky takto ovlivňují nádory, tak třeba ty nádory ovlivňují tím, že omezují jejich růst ty infračervené složky záření, protože oni obnovují vlastně fungování mitochondrií jako buněčných elektráren a zlepší fungování buněk, které je defektní u těch nádorových. Jo. Takže ten pobyt venku, protože do místnosti se za vámi to infračervené záření nedostane nijak, jo. A ani to ultrafialové, jo, přes ty okna. No a když se vrátím k tomu, jak se dřív léčila ta tuberkulóza, tak to je jako hezký případ. Kolem 30. roku bylo běžné, že se tuberkulóza léčila pobytem na slunci a stravou. A byl jeden vynikající francouzský lékař, který měl kliniku ve Švýcarsku a léčil děti s tuberkulózou. A toto je třeba jeden z jeho spousty příběhů. Chlapec, který měl, myslím, 4 měsíce nebo kolik, nebo 4 roky, nebo co tam je. Nevím. Prostě toto je první snímek. 4 roky. 4 roky, no. Mu tam přivezli a byl prostě několik týdnů před smrtí už. To byly tak rozsáhlé procesy tuberkulózní, že nebylo reálné normálně ho zachránit. A on vlastně tím, že dostal dietu správnou, ale ta nebyla klíčová u něho. Ale plnou expozici na slunku. On ty lidi dával přímo prostě na plné sluníčko. Ten kluk potom ve 2 letech nahatý lyžoval prostě po sněhu v těch Alpách. Toto je po roce jeho stav. Ve 2,5 letech tam lyžoval na těch lyžích a potom, já nevím, v 15 nebo v kolika letech to byl silný, zdravý muž. Jo? Takže to slunce je základ dárce života. To si uvědomte a snažte se co nejvíc být prostě na slunci. A kdybyste měli strach z nádorů, je to tak, že vlastně část UV záření a infračervené, které je brzy ráno, připravuje kůži na tu plnou expozici opolední tím tvrdým UV zářením. Takže člověk, který přirozeně pobývá takhle venku, má připravené to tělo a tu pokožku na to, že dostane tuto expozici a nebude mu to vadit. Naopak ta plná expozice zvýší víc jak trojnásobně ještě víc hladinu endorfinů, takže prostě to zlepšuje náladu. To je obrovský komplex, to je prostě na celou tu přednášku, jo. Ale takhle opravdu je to
jako velmi důležité a abyste mi aspoň na závěr k tomuhle tomu věřili, tak dělala jedna brazilská lékařka vlastně výzkum, jestli lidé, kteří jsou celé dny na plné expozici sluncem, mají nádory kůže. A vybrala si, myslím, 3000 rybářů, kteří jsou od rána do večera na plné slunci na vodě. A myslím, že 20-leté období zkoumala, tam nebyl žádný případ rakoviny kůže. A oni rozhodně nepoužívají opalovací krémy. Ty jsou spíš ke škodě, protože obsahují látky, které sami jsou kancerogenní. Jo, takže proto je důležité, aby člověk byl v propojení s tou přírodou, aby načerpával energii ze země, aby prostě načerpával energii a světlo prostě z toho slunce a aby se přitom hýbal, že ten pohyb je taky takhle klíčový. Jinak možná, koho by to zajímalo tohle, co říká Petr, chtěl by se na to mrknout, tak my jsme to dali dohromady právě, ta přednáška je natočená, protože je to dvouhodinová přednáška, jsou tam i ty slajdy, které on používá, jsou tam i konkrétní odkazy těch výzkumů. Takže do koho by to zajímalo, tak je to u nás na webu, tam no, vlastně... Jsou to rafinovaný PR-isti. Je to prostě tak, prostý marketingový tak. Tvrdý marketing. S tímto jsem jako nepočítal, že to bude tady v dispozici, ale každá ta moje přednáška je aktualizovaná, protože já neustále zjišťuju nové informace, anebo i staré archivní a pořád to prostě doplňuji. Takže Peťa se dá i naživo objednat, sedne do vlaku, rozumím, přijede rozzářený a pobývá. Já to připraven, budu jezdit po celé republice. Tam nám cinkl zvoneček. Kolik je hodin? 4. Jo. Protože my budeme muset pomalinku lehonce směřovat ke konci, protože tady potom od 5 už se chystá večerní představení. Mm-hmm. Takže jsme to jako nasunuli už na tu druhou hodinu. Teď si teda vy řekněte, jestli ještě potřebujete něco říct důležitého, co by nemělo zapadnout, zaniknout. No, já my hlavně děkujeme takhle za prostor a za sdílení. Nepleťte. Ale já si myslím, že to hlavně řekl Petr, jo? Protože... Ano. Máte vy dojem tady přítomný, že něco... Co chcete vědět? Ta inspirace je jasná, ne? Ta celkem tu chápeme. Já bych měla rychlou otázku uzemňování. Jo. Země je obrovským zdrojem elektronů, v podstatě nekonečným, takže na tom povrchu obvykle bývá prostě tenhle záporný náboj, ale jsou i výjimky. V okamžiku, kdy je úplněk, tak vlastně tím tlakem toho slunečního světla se stlačuje vlastně ionosféra blíž povrchu, zatlačuje tu zápornou vrstvu kraje povrchu dolů a povrch se může stát víc kladně nabitým a může být vyšší výskyt migrén, nespavosti a podobně, protože nad povrchem je větší kladný náboj než ten záporný. To je výjimka. Ale obvykle povrch země je záporně nabitý a je schopný člověku dodat obrovské množství elektronů. A vy jste myslel, jako jak techniky uzemňování, jak se jak ty pozitivní vlivy? Jestli má pán zkušenost. To je dané tím, prostě, že to dodává vlastně záporný náboj zdroje elektronů. A elektrony jsou klíčové pro všechny metabolické procesy, pro fungování buněk. To je pravděpodobně část podstaty té čchy nebo té prány. Takže to funguje. Ano. Někdo? Já mám otázku ohledom znečistění, že či to máte nějak odmerané alebo způsoby merání, jak například žijeme v obecnici při městě, že či se tam vůbec oplatí něco testovat. Aha, to, jestli pěstovat někde v takových... To se mi někdo ptal, jak prostě vycítit, poznat, jestli pramen je prostě... ta voda, jestli je dobrá. Já jsem mu doporučil jasnovidný kurz, protože v současné době ty možnosti kontaminace jsou tak jako nevyzpytatelné, se chemikálí, že bez laboratorního zjištění to není reálné prostě nějak odhadnout. Ale první, co je podívat se, jestli tam není zdechlá kočka, když tak blbě řeknu, a jestli prostě kolem 100 metrů není žumpa a tak dále. Logicky obejít terén, podívat se na spár a na všechno tohle. Ale nějaké vzorek vody, no. Nějaké prostě znečištění chemické není reálné odhadnout. A to samé. To je očištění! Takže tady na závěr... Tady je to zřejmé. Je to zřejmé. Vyprdněte se na to. Zkrátka, koho tyhle informace zajímají, tak s Petrem budem teďka celý rok spolupracovat, takže prostě kdo chce, tak se nás nakontaktujte a tam se můžete ptát do Aleluja. Jasně. Můžu ještě jenom k tomu světlu v noci?
informaci. Týká se to umělého světla, že jo, lidsky vytvořeného, netýká se třeba jakoby od měsíce, když je prostě záření toho. Když je v úplňku, tak je to přes dva luxy, nebo ještě dokonce víc a spoustu lidí to ruší ve spaní. Ale ty byly na to zdraví. Když si představím, že třeba dřív lidi spali, že jo, někde venku, nebo ve skyních, nebo tohle, tak jim tam taky svítil měsíc, že jo. No tak jo, ale ten úplněk máte jenom dva dny v měsíci a zbytek je v pohodě. To je pod hranici, to je tak nastavené geniálně, že prostě ten práh, on je sice u každého trošininku jiný, ale je to takhle nastavené přírodně. Stejně jako máte, když zavřete oči, tak ty víčka propustí od zhruba 650 nanometrů tu infračervenou složku, která se přes ty díry, které máme tady v hlavě, přes ty očnice, dostane do centrálního mozku a je schopná léčit tu substancia nigra, kde se produkuje dopamin. Takže tím se budete dívat buď na zapadající vycházející slunce, budete si léčit vnitřek mozku, anebo tím, když zavřete víčka a budete na plném slunci, se tam dostane jenom to, co má. A příroda prostě všechno zařídila geniálně. No tak, takže máme... Ještě, to je příroda geniálně, už to pracuje. Příroda to prostě zařizuje všechno. Tak děkujeme vám všem, kteří jste přišli do divadla, i tady samozřejmě pejskovi, dětem, dospělým, vám, kteří koukáte nebo budete koukat, a, nebo jste už koukali, a hlavně děkuji teda našim hostům, nejhovornějšímu, zpočátku cudnému Petrovi. Jankovi. Který zaznamenává Luci, která Janka tak dobře podporuje. Děkuji. A Šárku poprosím, aby nám na závěr ukázala, co to tady stihla mezi tím vytvořit. A zatleskáme. Tak já, protože jako nejsem schopná úplně ukládat ty informace do hlavy, tak je ukládám do takových nitek, které si pak pověsím někam do prostoru a oni mi tam budou vyzařovat všechno to, co se tady řeklo. Je to... Ona si to prostě vpletla do vzoru. Šárka. No a navzájem si popřejeme, aby se nám dařilo pěkně kráčet po té cestě, která nás drží ve spojitosti se skutečným životem. Tak ať se nám to daří. Děkujeme. A teď se v klidu rozejdeme.